Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další týden a další rozkecáno, klasicky vás zdraví Úder na dvojce Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. A Vilko, pojď nám říct, co bude dneska za témata a zároveň nezapomeňte, že máme TikTok. Jako fanoušci Manchester United samozřejmě nemůžeme používat jinou sociální síť než TikTok, protože United jsou velký TikTokeři, takže TikTok fotbal netradičně běží na plný obrátky. Je tam jeden joke vedle druhého. Vilko je náš hlavní TikToker. Je to tak? Vilko tam jede velký parády, ten vybírá a jak by řekl Maguire, máte se na co těšit. Vilko, pojď nám říct, co bude mít dneska za témata. Pozrieme sa nejakých záujemcov o Chelsea. Leeds má nového trénera, Christensen má ísť do Barcelony, Klopp chváli Kelehera, Marcelo, Ibrahimovič, Inter Milano, Superliga opäť, Arsenal, FA Cup, PSG a máme tu aj vlastne derby United City ako poslednú tému, pretože nahrávame 30 minút po skončení zápasu možno máme, takže 17. Máme tu aj ten 17 minút, dobre, 17 minút po zápase, takže máme tu aj toto. Takže začneme teda, tu to máme. Kto patrí medzi zájemce o koupí Chelsea? OK. Roman Abramovič, ktorý stanovil požadovanou cenu na 3 miliardy liber, chce svůj klub prodat jednotlivci nebo skupině, která bude pokračovat v jeho politice investování do týmu s cílem přebudovat Stamford Bridge nebo postavit úplně nový stadion, uvádí Sky Sports. Klub chce zajistit, aby změna vlastníka nebyla ve Velké Británii politicky kontroverzní ve světle konfliktu na Ukrajině, takže je nepravděpodobné, aby kupec pocházel ze zemí jako je Čína či Saúdská Arábie. Potenciální nákupci Loufty Mansour. Egyptský obchodník je držitelem permanentky na Chelsea, ale jeho mluvčí tvrdí, že o klub neusiluje. Nick Candy, developer. Jinak cením, že má svýho mluvčího týpek. Prezident. Kukos, proč já nemám svýho mluvčího, ty vole? Kukos by můj mluvčí se vyjadřoval. Nick Candy, developer a fanoušek Chelsea, který chce dát dohromady, kukos, to slovo ani nevyslovím, ale prostě chce dát dohromady nějaký lidi, aby koupili klub. Sir Jim Ratcliffe, nejbohatší muž Británie, který si již... Ratcliffe. Sir James Ratcliffe, nejbohatší muž Británie, který se již dříve pokoušel Chelsea koupit, ale je známo, že podle něj jsou Premier League kluby předražené. Místo toho koupil Nice a FC Luzán. Jeho mluvčí ho distancoval od dalšího zájmu Chelsea. Kokos. Tady vole, samý mluvčí. Ty pičo, teď to přijde. Conor McGregor. Zápasník MMA a fanoušek Manchester United, který v pátek na sociální síti tvrdil, že nabízí 1,5 miliardy liber, přesto není považován za profil majitele, kterého Abramovič pro svůj klub hledá. Kokos, kdyby byl McGregor majitel Chelsea, by to bylo hodně hustý. Hodně hustý. No. Ale nemám Thomas... mluvčího, takže nemá šancu. No, tak, nemám mluvčího, to řekl sám, takže už vypadává z toho. Thomas Ricketts. Předseda Chicago Bulls hledá investiční příležitosti mimo USA. V roce 2018 byl součástí skupiny, která se pokoušela koupit AC Milan. Redbird Capital Partners, americká soukromá investiční společnost, která loni v dubnu zaplatila 533 milionů liber za 11% podíl ve Fenway Sports Group, která vlastní Liverpool. To je docela dost za 11%, ty vole. Jo? 553 milionů liber za 11%, to je hrozně moc, ty vole. Jo? Hustý. OK. Pravidla Premier League by jim totiž tedy bránila vlastně další klub. Muhsin Bayrak. Mluvčí tureckého podnikatele sice řekl, že předložil nabídku na koupi Chelsea, ale jeho tvrzení se berou s rezervou. OK. Kokos, tak jako mluvčí je nová hláška po tom, že mluvčí toho, vole, že tam máš všude český reprezentanty, nebo slovenský. Todd Boehly plus Hansa Jörg Wyss Consortium. Boehly se pokoušel Chelsea koupit za
2,2 miliardy před 3 lety a stále by rád vlastnil klub z Premier League. Spolumajitel LA... Ty kokos, co to je? Dodgers. Dodgers se spojil s švýcarským miliardářem Visem, ale je nepravděpodobné, že nabídnou požadované 3 miliardy liber. Kokos, nejnáročnější článek v historii mýho čtení. Tyba. Kokos. Čo je Dodgers? Vůbec znám. Co to je? Baseballový tým, pálkáři. Ne, víš, tam hází s balónem. Jo. A střílí a mlátí do něj tím, jak se to jmenuje, dřevem nějakým, co našli v lese. No, každopádně, kdo z nich koupí Chelsea? Vemou to ty pálkaři? Nebo McGregor? Koko se pak dá zápas na Stamford Bridge? Ty pičo. No, neprekvapilo by ma to. No, mě taky ne. Neviem, akože tak seriózne teraz, že by sme šli. Ťažko povedať, ja som akože aj s Ľubom si písal, aj rozprával a tak a on povedal, že je tam strašne veľa ešte takého bulvárneho šumu, že sa to píše ten, ale to podľa mňa sa ešte nejako vyprofiluje a sám Abramovič povedal, že to nechce predávať len tak niekomu, aby to predal, že chce si vybrať toho budúceho majiteľa klubu. Takže podľa mňa to ešte nejaký ten týždeň akože potrvá, však proste to nepredávajú proste banány, ale predávajú Chelsea, takže transakcie, právne úkony a všetko to asi bude chvíľočku trvať, by som povedal. Takže ťažko povedať, no ale tak treba dúfať, že budú mať nejakého schopného majiteľa, pretože tromfnúť Abramoviča, hoci má svoje chyby a vždycky ich aj mal podľa mňa, bude dosť náročné, no a bojím sa toho, že lepší majiteľ nepríde. Možno to bude človek, ktorý síce nebude vyhadzovať manažéra za to, že je druhý a predtým rok vyhral titul, ale možno to bude človek, ktorý bude chcieť menej investovať do klubu, menej bude investovať do posíl. Vieme, že Abramovič cvakal tie dlhy, proste vieme, že on tam investoval. Dokonca ja som si našiel štatistiku, že za od roku 2013 do 2019 on sám zo svojho majetku investoval do klubu najviac medzi všetkých klubov Premier League. A naproti tomu napríklad majitelia United za to obdobie vytiahli z klubu s takmer 100 miliónov eur, hej. A Abramovič vlastne investoval, možno platil nejaké dlhy, alebo niečo menil, nejaké prestupy, alebo niečo sa tam snažil nájsť nejaký cash na to, takže určite tam treba majiteľa, ktorý to bude brať podľa mňa skôr ako zábavku, ako nejaký biznis, pretože Abramovič to mal ako zábavku, hej, jemu to bolo jedno, že ten klub bude v mínuse, alebo že tam natrepe peniaze, ale ako náhle tam vezmu nejakého Američana, ktorý to bude mať fakt ako iba biznis model, tak to pre Chelsea nemusí byť veľmi dobré obdobie, čo sa týka futbalovej stránky. Možno marketing zašľape trošku viacej, Američania sú tým skvelí, nejaká halftime show počas Premier League možno bude, ale ale kokos, no, ja byť fanúšik Chelsea, mám zmiešané pocity z nového majiteľa, lebo fakt, akože v dnešnej dobe neinvestovať, vidíme Newcastle, možno príde niekto ďalší, nikdy nevieš, do toho proste City, United a všetky tie ďalšie týmy. Ako mne ich ľúto tých fanúšikov Chelsea, no. Lebo u Romana mali istotu, že aspoň kokos vysolí, keď treba tie peniaze. Je to tak, on prostě chtěl úspěch. Abramovič to měl fakt na to, že chtěl být úspěšný, chtěl, aby ten klub byl úspěšný a nešel z toho klubu vytahovat peníze, právě naopak. No. Takže najít podobného majitele, podle mě nejhorší, co se může stát, že je koupí Amici. To my moc dobře víme z United, že ty peníze se vydělávají, investuje se do kádru hodně, o tom žádná, ale oni jakoby ty peníze vytahují. No. A na druhou stranu prostě ale do toho kádru se investuje a hele, ve finále, pokud ty majitele dokážou dělat tak dobrou značku marketingovou jako v United a budou do toho investovat takový peníze jako v United do přestupu, ale s tím rozdílem, že budou mít správný lidi ve vedení po té sportovní stránce, tak je to za mě úplně v pohodě. Mě třeba vůbec nevadí, že si Glazerovci vytahují peníze, mě to upřímně úplně uprdele. Já ti do toho skočím, lebo z toho důvodu, že to je proto, že United jednoducho skončí na tom finančne, dá sa povedať, že celkom dobre. Teraz síce, priznám sa, po COVID období tam asi všetci budú v mínuse, myslím si. Aha. Ale že tam často bolo také, že oni si vyplácali dividendy a vlastne, kámo, infraštruktúra Old Trafford, žiadna rekonštrukcie, tréningové centrum. Proste, že oni, proste United žije z toho, čo ten klub zarobí. That's it. Jo.
ale aby si tam videl, že kokos prišiel Glazer a povedal, tak ideme niečo robiť, tak tu dám do toho zo svojho prachy, kámo nie. On z toho klubu ešte si vyplatí dividendy, svoje podiely a je ešte celý vysmiatý, že zarobil za rok kokos na United 5 miliónov eur. Len tak. Mhm. Chápeš ma? Akože to je ten rozdiel medzi Romanom a týmto, že a kto vie, či vôbec Chelsea má takú, kámo, tú finančnú situáciu, že teraz ideme si, že zarobíme si každý rok 200 miliónov na svojom. No zatím určite tam na tom nie sú. Ja si to tiež myslím, že nie, lebo pamätám si podcast o Chelsea rok späť a vraveli sme, že vlastne oni sú finančne na tom stabilne alebo vyrovnané práve kvôli tomu, že ten Roman tam tie peniaze dával. Hej, takže... Mm-hmm. Nebo takhle, si. Oni neže by neprežili ako klub, ale mohli díky tomu tolik investovať. Mhm. Presne tak. Nie, že by akože skrachovali alebo niečo, to netvrdíme, hej, ale rozumieš, že neboli by asi na tom tak finančne dobré. Čiže keď tam príde nejaký amík a bude fakt si na tom iba zarábať, tak možno nastane nejaký pokles, čo týka výdavku napríklad na prestupy zo strany Chelsea. To je rozmožné, no. Je to rozmožné, no. A to v dnešnej dobe plnej kešu a toho nie je moc pozitívne, no, vo futbale. Souhlasím. Jako bude to zajímavý určitě, jako najít majitele, jako je Roman, určitě bude složitý a bude to určitě pro Chelsea hodně zajímavý. No. To jako Shake by byl nejlepší pro nich. No jasně, tak Shake se nebude chtít hát prachy. Shake je ta nejlepší varianta, 100%. Ale ono, když dáš pryč právě tu Saudskou Arábii, tak jako ten Shake už je složitější. No. Ostane ti nějaký Katar. Vieme, že aj ten šejk teraz, čo je vlastne tej Saudskej Arábii, tak sa musel dosť tam kľučkovať, aby mohol kúpiť ten Newcastle. Mm-hmm. Katar na tom tiež asi, neviem, ako je na tom síce Katar, ale čo týka tých vecí ako ľudské práva a teď vieme, že ich tam moc nechcú. Neviem, ako je na tom Katar, ale tí šejkovia by ako boli podľa mňa pre Romana najlepší, lebo oni majú majetku dosť a oni to majú fakt ako hračku. Nehovorím, že nemôžu vytvoriť dobrý biznis alebo niečo, ale proste, že im to nevadí, že investujú do klubu, že postavia štadión alebo niečo, im to, ja. Je, proste, im to je jedno. Čiže keby sme tam našli niekoho takého, tak pre Chelsea by to bolo najlepšie. Ja by som sa tých amíkov bál a aj tých Európanov, dá sa povedať, to tiež nevieš nič dobre, väčšinou tiež oni sú skupina na nejaké investovanie. Aha. To fakt musí byť proste prachatý borec, ktorému to je jedno. Ako bol Roman. No. Zaujímavé obdobie v Chelsea, no ja ako nezávidím im túto situáciu, fakt im nezávidím. A môže to byť dosť náročné obdobie pre nich. Nemusí. Mm-hmm. Možno tam budú mať šikovných ľudí vo futbalovom prostredí, však vieme, že ani Liverpool nejako extra do toho neinvestuje. Kádre majú aktuálne vynikajúci, ale tam tu ide zase za Klopom, hej a tak. Ale vieš, Liverpool vie nejno tiež, že by tam sa nejako utrhlo z reťaze pravidelne, ani veľmi nie, takže... Ja som sám zvedavý, no. Bude to hodne zaujímavé, no. Škoda Romana, no. Jo, ale souhlasím, ale tak jako každý je prostě svého štěstí strujce a asi nechci zacházet tam do detailů, ale jako nějaký důvod to asi mít jako bude, no. No jasné. Takže uvidím, jak se celé vyvinie. Šejkové zo Saudskej Arábie jsou asi smutní, že nepočkali s kúpou Newcastle 3 mesiace, možno by kúpili Chelsea. Kokos, to by byl trošku jiný level, no. Ale tak aspoň máme o jeden lepší tým v Premier League. Jo, určitě. Pro fanoušky anglického fotbalu je to určitě zajímavější. Je to určitě zajímavější, ano. Než kdybyš přišel Shake do Chelsea. To, jako, to by nic vlastně moc ani nezměnilo, protože Chelsea tak jako tak bude top. Takhle se tam postupem let dostane Newcastle. A mě hrozně baví ten postupný proces toho, jak budou postupně se zlepšovat. Díky tomu, kámo, budou i zajímavý léto prostě díky tomu, víš, že... Nemyslím jenom teďka tohle jedno léto, co bude, ale obecně víš, že ty přestupáky prostě budou zajímavý díky nim. Tak už budeme tam mať 7 týmov, ktorí vlastně budou trácať velké peniaze. Keď tam rátame Arsenal a Tottenham, ale tak aj oni budú na pomery, dajme tomu nemeckej, španielskej, alebo aké ligy utracať veľké peniaze. Možno na pomery Premier League nie, ale na svetové pomery proste to budú riadne rakety. Takže tam bude 7 tímov, už proste nejaká veľká sedmička. Do toho ten druhý sled, tie West Hamy, Leicester a Wolves, ktorí tam vysledli 40 miliónov za 18-ročného Portugalčana. A výkupkou 20. A to je fakt, to sú hrozné bomby a proste, ja to vravím, proste Premier League to bude za chvíľu Superliga sama o sebe. To už, proste keď máš 8 tímov, tak vlastne tam už, alebo 7 dajme tomu,
tak vlastne to už je strašne veľa futbalu, na ktorý sa dá pozerať, lebo proste o pár rokov, alebo možno už aj na rok, už keď bude hrať Newcastle, možno proti tomu Brentfordu, ale Newcastle bude mať už ten káder vynikajúci, tak už si kľudne pustí zápas, proste Newcastle-Brentford. Niekoli Brentfordu. Ako třeba teďka Tottenham, no. Presne, ako teraz Tottenham, že Tottenham hrá, dajme tomu, ja neviem, z Wolves, tak si to pustíš, lebo hrá proste Tottenham. Tak si to pustíš a máš záruku nejakého dobrého futbalu, dá sa povedať. Jo. Nie vždycky, ale máš. A tak môžeš mať aj Newcastle, to je ďalší zápas, ktorý počuť, ty pičo, tak dneska hrá Newcastle, idem sledovať. Tak to proste bude, no, ako Premier League postupne se třeba objeví zase někdo novej, protože a reálně další zápasy, jakože já si občas pustím jen tak třeba West Ham, jakoby. West Ham je zrovna tým, který si pustím jako občas jen tak, i když hrajou s někým. Jako jasný, musí to být tak, že nehraje prostě nikdo z velký sedmičky, ale jako vůbec jako nemám problém s tím pustit si jen tak prostě West Ham. Jo, ale ja to možno prirovnám lepšie, že zápas napríklad v Lige majstrov Chelsea-Lille, nezaujímavý, ale hrá Chelsea. Jo. Tak si to pustíš, lebo hrá Chelsea a očakávaš možno nejaké prekvapenie zo strany toho outsidera, alebo proste to pozrieš kvôli tomu, že hrá Chelsea, však dobré mústvo, nie? Tak si to pustíš. A rovnako to bude takto o rok, alebo o dva už aj z Newcastle. To je ďalší tým na sledovanie, proste to je brutálne, tie peniaze v Premier League... Ono ještě bude záležet, co udělají v létě. Já si nejsem jistý, jestli to bude už teďka, jako, protože ono to v létě museli udělat fakt obrovský, jako, museli by udělat obrovský přestupy v létě, že jo? Aby to bylo fakt takový, že si řekneš, hej, na ně se chci fakt podívat. Protože teďka tam nemáš nikoho. Je tam ten Saint-Maximin, je tam Guimaraes, ale jinak tam nemáš nějakého hráče, kvůli kterému by si řekl, hej, na ně se jdu podívat kvůli němu, víš co. A potřebuješ tam podle mě někoho, kdo to jako natáhne, a nebo víc přestupů, jako je Guimaraes. Prostě taková kvalita, která není to úplně, že Boresu chci říct, hej, hraje, je tam Guimaraes, chci se na něj koukat, ale když tam budeš mít pět takovýchhle hráčů, tak oni už jako tým budou solidní a potom už to bude něco jiného. Já si právě myslím, že tohle to bude šialené z jejich strany. Že oni si nakúpia, dajme tomu, nejakých tých Lingardov a takýto štýl podľa mňa, ale podľa mňa už tam prídu aj nejaké minimálne dva ťaháky. Fakt veľký hráči, ja si to fakt myslím. Pretože teraz potrebovali hlavne zalepiť obranu, oni to zalepili, vidíme, že už zrazu útočia na 10. miesto, ale myslím si, že ďalší krok už proste bude minimálne nejaký jeden veľký hráč. Možno to bude nejaký v úvodzovkách takouto populárnou fanočkovskou terminológiu, že proste žoldnier. Hej, ale proste, že už tam fakt možno môžeme očakávať, ale možno to môže byť nejaký talent, kámo, nejaký 20-ročný nejaký nahypovaný futbalista. Moukoko. Napríklad, chápeš ma, že kľudne to môže byť také, a už si povieš, ty vole, tak je tam ten mladý, je tam ten Saint-Maximin, je tam vlastne ešte stále Dúbravka, lebo vlastne je to Newcastle Dúbravku, máš tam stále, ja neviem koho ešte, do toho nejaké, akože fakt už aj na rok ten Newcastle môže byť hodne zaujímavý. Jo. Záleží, čo udej v lete, ale jo. Jo, záleží, čo, ale pozrieme sa, aké mali toto leto. Akože dobre, nejaké veľké mena neprišli, ale zafixovali, čo chceli, a prišiel Guimaraes. To je akože hodne veľké meno. A ďalšie leto, kámo, keď tam niekoho vyťahnu, tak to bude hrozný hukot. Teším sa na to strašne. Jo, príde tam nejakej stoper, že jo, je dosť možný, že v lete už dotáhnou toho Butmana, že jo. No, Butman. Možná nejaký ďalší hráče. Takže ako... Haalanda. No, jasne. S Bapem. Ja, poď Leeds radši. Leeds United má nového kauča. Plačeme. Tým sa v pondelok stal Američan Jesse Marsh. S účastníkom Premier League sa dohodol na zmluve do júna 2025. Na lavičke vystrieľal Marcela Bielsu, ktorého vedenie anglického klubu odvolalo z postu hlavného trénera. Posledné výsledky a výkony mužstva nenaplnili naše očakávania. Museli sme konať, pretože sme cítili, že nadišiel čas na zmenu. Chceme urobiť všetko preto, aby sme sa udržali v Premier League. Zdôvodnil zmenu na trénerovom poste prezident Leedsu. Jesseho sme si všimli už pred niekoľkými rokmi, keď pôsobil v Salzburgu. Veríme, že naša filozofia a štýl sú v súlade a že si budeme rozumieť hráč, a že si bude rozumieť s hráčmi. Marsh, bývalý americký reprezentant, v Major League Soccer obliekal dres klubov ako DC United, Chicago Fire či Chivas USA. Jeho prvé veľké trénerské úspechy boli ligový titul s New Yorkom Red Bulls a cena pre najlepšieho trénera v súťaži v roku 2015. Do Európy prišiel v roku 2018 a Salzburg dvakrát za sebou dovedol k domácemu double. Začal by som chudákom Marcelom Bielsom. Ja viem, že tie posledné výsledky neboli optimálne, tam to bol debakl za debaklom. Na jednej strane ide sa trošku za tom, že proste keď ti hrá v útoku Daniel James, lebo proste nemáš tam toho Bamforda, tak je to akože dosť náročné dávať góly.
Ale zase tie výsledky neboli dobré. No ako mne ho ľúto, ja by som ho nikdy neodvolal, ale tak chcú sa zachrániť v Premier League, tak asi to nejako môžeme chápať. Asi jo, ale stejne to sa mne bolo unáhlené. Ale my Bielsu máme hodne radi, pretože bola to vždycky sranda pozerať na ten Leeds, proste jak tam skončí ten zápas, proste 6-3. A kamo třeba Leeds je zrovna zápas, že ty se kam třeba zápas Leeds Southampton, to je zápas, který bych 100% nemyslul. No jasné. Víš, že to, no víš, že to bude jízda prostě. No jasné. A teď jako ten March, no to... Jako je, já by som to chcel povedať toho Marša, že on si to teraz vyhorel v Lipsku, hej, že ho vyhodili, súhlasím, ale na druhej strane, akože treba pochváliť Leeds, pretože Biel sa hrá nejaký futbal, proste presovalo sa, behalo sa, on to mal také založené na 1 versus 1, nie? Že tam to boli tie situácie vždycky, že osobka na každého hráča, ale na druhej strane prišiel Jesse Marsch, to je proste nemecká škola, škola Lipska, škola Salzburgu. On si prešiel Salzburgom, išiel do Lipska, ok, v Lipsku teraz neúspel, ok, ale stále to proste nie je odjeb, že mali sme tam Bielsu 5 alebo koľko rokov a prišiel kokos teraz Nuno Espirito Santo na lavičku. Stále je to manažer, ktorý je proste nejako ofenzívne, behavý futbal, ofenzívny, proste škola pressing. Red Bullu Lipsko, pressing, to tam všetko má v tom týme. Samozrejme, on, nikto netrenuje ako Bielsa, povedzme si úprimne, akože nájsť druhého Bielsu nenájdeš, ale nie je to proste odrb. Marsch má školu, proste Lipska, behavý futbal, mladí hráči, neviem, možno nejaké nákupy, nejakí Nemci možno prídu, talentovaní hráči a teda, ale proste pressing, behavý futbal, ofenzívny futbal a to splňuje. Či už bude úspešný alebo nebude, to nevieme, ale nie je to aspoň taký oddrb, že mali sme tu ofenzívneho Bielsu, behavého, čo tam proste chcel presovať vždycky a teraz tam dáme nejakého borsa, ako je Patrik Vieira, čo proste hrá akože v zaťaženom bloku. Hej? Takže v tomto smere ja som akože hodne taký, že pozitívny. Neviem, či bude dobrý, či nebude dobrý, ale proste má tam tú školu a to je za mňa to dôležité. Takže v tomto smere by som chcel pochváliť vlastne to vedenie Lícu a oni to vlastne aj povedali, že sledovali sme Marsha už dlho a že aj ten štýl sa im páčil a podobne aj filozofia, že sú v súlade s tým, čo chcú hrať. Takže ja zase nie som taký pesimistický. No. Ne, s tímhle ja naprosto súhlasím. Ze vším, co si řekl, tak ako naprosto súhlasím a je to veľmi pozitívne. Mně šlo spíš jenom o to, že já bych prostě Bielsu neodvolával, no. Ale to je o tom, že víš, že když se podíváš na to, já vím, že prostě výsledky nebyly dobrý a tak dále, ale měl prostě nějaký, kurva, měl prostě nějaký hráče zranění, jsem se skopl skleničku. A to je jedna věc a on ti nikdy nebude hrát tak, že se přizpůsobí, hele, nemáme tady útočníka, který by dával goly, tak se přizpůsobíme a budeme hrát defenzivně. On tohle prostě nikdy neudělá a to je jeho chyba, já s ním souhlasím. Na druhou stranu, pokud ten tým má ready a má ho fit, tak prostě je výborný trenér. A kámo, ale zase to, akože, to mrzí, ako, no. Ako, mrzí to je mě, samozřejmě, ale zase akože posledná forma, hej, tak to je vlastně výhra s West Hamom a potom prehra s Newcastlom, remíza s Aston Villou, prehra s Evertonom, prehra s United, prehra s Liverpoolom, prehra s Tottenhamom. Kámo jo, ale a víš, proste prehra s Tottenhamom. Ale proste prehra s Tottenhamom. Liverpool, Tottenham. Vím, že Tottenham ani United nejsou v top formě, ale furt jako to jsou prohry s týmama. Ale počuvaj kámo výsledky. Leeds Tottenham 0-4. Liverpool Leeds 6-0. Leeds United 2-4. Everton 3. Já vím, ale kámo, tohle vždycky byl Bielsa, vždycky. Tohle není žádný překvapení, tohle byl Bielsa od začátku. On dokázal prohrát 6-0 a potom vyhrát 5-4-4, pětkrát za sebou, ale... Kámo, ale keď pôjdeme ďalej, proste tu, fakt my ideme do, ja idem až do dátum teda 11.12., že do polky decembra, a on vlastne od polky decembra tu má v Premier League iba jednu výhru proti dve výhry. Jednu proti Barney a jednu proti West Hamu. Od polovice decembra. Inak samé prehry a remíza iba s Aston Villou. Vieš, to už je kámo, to sú 3 mesiace, čo vyhral, akože za 3 mesiace vyhrať 2 zápasy a získať dokopy 7 bodov. To je hrozne málo, akože. Ja ťa úplne chápem, ja by som tiež akože Bielsu, ja ho mám proste hrozne rád. Ja také sú v tom osobní sympatie. Jo, sú v tom osobne sympatie, že keby to bol Benitez, tak už hovorím, že neho vyhodia možno aj. Viem, že tam sú osobné tieto sympatie, ale na druhú stranu fakt akože nevyhrať poriadne zápas od polky decembra je už prúser, no. Já s tím souhlasím, jak říkáš, jako já jsem prostě souhlasím s tím, co říkáš, ale já asi s tomhle hraju fakt hodně roli ty osobní sympatie, určitě, no, že já ho mám určitě, fakt hodně rád
a vždycky hrál dobrý fotbal, nevěřím tomu, že by se stoupil. To jako vůbec tomu myslím, nevěřím, že nie? Že by se stoupil. No, ale i zase, osobní sympatie, jo? To může být ho hodně ovlivněný tím, že já prostě nevěřím tomu, že on by se stoupil. Lebo keď sa pozrieme tu situaci, mám teda tabulku před sebou. Máme akurát skončené kolo, takže je to fajn. Norwich 17 bodov, Watford 19, Burnley 21, Everton 22, Leeds 23. Tam je vlastne 5 tímov, ktoré reálne bojujú o záchranu. S tým, že Brentford je 15, ale má iba 27 bodov a má o dosť zápasov akože viacej. Takže tam ešte aj ten Brentford možno bude spadať do tej záchrany. Ale čo ja viem, či kámo by som si vsadil, že sa Leeds 100% zachráni, kámo akože Burnley a záchrana to proste ide k sebe. Watford, Norwich sú podľa mňa odpísaní, že tí na to nemajú, ale to Burnley podľa mňa sa zachráni. A teraz veríš tomu, že vypadne Everton? Kámo, to mi príde ako hodne crazy. Ako ja by som si to prial, ale mi to príde ako strašný úle, že by s takým týmom oni zostupili. Jako ja furt tak nějak věřím tomu, jakože věřím v uvozovkách, že ten Brentford bude dolů. Ale nevím, hele, jako upřímně, já bych si vsadil na to, že Leeds zůstane, klidně. Já bych do toho klidně šel, takže klidně máme sázku. A s tím Jesse Marshom teda? No, to je právě otázka, Víš, to je právě otázka. Já jsem právě nevím, jak oni budou hrát, ale asi... Nevím, asi bych do toho stejně jako šel, jestli jakože... Jsme se dlouho nevsadili. Počkaj. Dobre, nie, dobre, nebudem viac spekulovať. Dobre, ja poviem, že Leeds zostupí. Neprajem si to, ale ten Brentford by sa mohol zachrániť teoreticky. Everton, myslím, že pôjde nahor a to Burnley, proste to je proste Sean Dyche. On sa zachráni, kámo. Dajme Leeds dole. Takže kľudne si to zapíš, no. Ako možno som zbytočne presral. No ale ja možná, ako ja, kdyby tam bol Bielsa, tak o tom vůbec nepochybu. A takhle je to takový, že... Spíš ten Leeds mám rád, tak je tam prostě dál. Jo, dlho mě se nevsadili. No, no to je další věc, no, takže Leeds se zachrání v Premier League. Práža říká, že, že se zachrání. Velko říká, že se stoupí. Tak jo. Tak jedem. Hned nad tím naše poslední sázka byl Luke de Jong, by the way, jo? To nekomentujem radši. Yes. Luke de Jong jsem pořád ve vedení a Velko, ale můžu dostat 3 body, ale... Jo, 3 body můžem dostat, že z toho, keď ztratím 10, že Messi nedá ani 13 gólov v Ligue 1, tak můžem... můžem počít, normálně. Kretin, ja som povedal, že dá 50 kanadských bodov. 50 kanadských bodov som povedal, že dá v League One. Ty píčaj. Možná ich dá 5. Ne, on má asistence, takže akože ich tam má dosť. Asistenci má ranec, ale nedává gole, no. No, poď. Christensen do Barcelony. Andreas Christensen je nyní veľmi blízko přestupu do Barcelony ako voľný hráč. Jejíž nabídka je lepší než ta od Bayernu. Zbývá doladit poslední detaily. Další schůzka je na programu příští týden. Dánský obránce odmítl nabídky několika anglických klubů kvůli respektu k Chelsea. Fabrizio Romano to řekl. Niels Christian Frederiksen, dánský fotbalový komentátor. Osobně si myslím, že by měl Christensen zůstat v Chelsea. Chelsea je v současnosti lepším týmem a větším klubem, než je Barcelona. Barca je krok dozadu. Kokos, neřekl bych, že jsou větším klubem. Řekl bych, že jsou v současnosti lepším týmem. S tím 100% souhlasím, ale neřekl bych, že Chelsea je větší klub než Barcelona. To zase ne. Ale souhlasím s tím, že momentálně jsou lepší a souhlasím i s tím, že je to krok dozadu. Ale nejsou větší klub. Velko? Chápem, jako to myslíš, no. Jo. Ale osobně, jakože docela ale feeluju to, že dost se divím, že chce odejít z Chelsea. Jako upřímně se tomu dost divím, že nechce zůstat. Jaký má důvod odcházet? Hraje v základu? Minimálně pokud by podepsal smlouvu, tak by hrál úplně pořád základu. Kdo ho může vytlačit z základu? Jedině nová posila s tím, že stejně základ je on, Rudiger a Thiago Silva. S tím, že Thiagovi Silvovi je za 2 týdny 45. A ne, dělám si srandu, je skvělej samozřejmě, ale prostě už je starší a nebude tady díl jak 3 roky. A Rudiger stále nepodpísal smlouvu. A Rudiger stále nepodepsal smlouvu a on by teoreticky mohl být obránce číslo 1, nebo stoper číslo 1 minimálně. To skôr ta nová posíla jako Christensen.
No to je jedno, dobře, tak nová posila, ale i tak by měl jistý místo v základní sestavě. A pro mě je to hodně velký překvapení, že... Myslím, že by měl úplně jisté město, tak podle mě, když se pozrím na obranu Barcelony, tak určitě má to město kámo jistější. Piqué končí kariéru zřejmě. No dobře, tak tam jenom, tam, on by tam byl jako, tam bude stoper číslo jedna asi. No, takhle, Araujo, ale další Araujo. Věc je, jak on zvládne ve stoperský dvojici. Když vem si, jak on ještě hořel, on prostě začal hrát dobře až teďka v té stoperské trojici. On hořel brutálně. No hlavně začal hrát dobře pod Tuchelom, no to je pravda. No. Že Christensen hrát dovtedy, pamätám si, jako ho posílali, prostě predávali ho fanoušci. No všichni ho chtěli, to nikdo ho nechtěl v Chelsea, že jo. Takže jako to je právě taky jako velká otázka. Samozřejmě ze strany Barcelony dobrý krok, o tom žádná. Prostě můžou podepsat stopera, který je momentálně dobrý, hraje dobře, ještě zadarmo, navíc ve výborném věku. Asi to nebude jako... prostě řešení na nějaké dlhé období, ale prostě Barca se potřebuje z těch úplných sraček prostě dostat někde. A, ale může být. Já neříkám, že nemůže být může, na dlouhodobě řešení. Může být, ale já popravdě tomu nevěřím. Já popravdě tomu nevěřím, že Christensen bude akože stála súčasť základnej jedenáctky. Ale vzhľadom na finančnú situáciu Barcelony, vzhľadom na aktuálnu situáciu v obrane Barcelony, je Christensen určite veľká posila. Určite. Ale nemyslím, že s Christensenom budú proste hrať o 3 roky finále Ligy majstrov. Alebo že sa tam s ním dostanú. Chápeš ma? Akože, to je tam taký ten medzistupeň, že máme finančnú krízu, on je tu zdarma, Joho je dobrý, navyše na rozdiel od Aubameyanga, Daniho Alvesa, týchto hráčov je v dobrom veku, tak to oplatí sa ho podpísať. Proste vezmeš ho, a hlavne on tam môže klidne hráť 4 roky a pak ho môžu speňažiť, že jo? Speňažiť, presne, môžu ho speňažiť. Čiže ja Barcelone nebudem asi nikdy vytýkať tieto podpisy týchto voľných hráčov, či sa jedná o Aubameyanga, alebo o niekoho, lebo to oni sa potrebujú týmito akože v úvodzovkách nákupmi dostať opäť na nejakú úroveň do Ligy majstrov, zastabilizovať finančnú situáciu, predať niektorých hráčov a postupne takto ísť nahor. Čiže ako robia to dobre, ja by som Christensena tiež v pozícii Barcelony jednoznačne podpísal. Rovnako ako Erika Garciu, vedeli sme, že on ich nespási, ani sa to nedieje, ale jeho kľudne môžu na rok predať za 20 miliónov. A majú 20 miliónov k dobru. Jo, súhlas. Čiže to isté môže byť s Christensenom. Kessi to isté, hovorí sa, že ho idú podpísať zdarma, že sú k tomu vraj blízko. Podpíšu Kessiho. Sice nechápem, sice neviem sám, že ako tam bude plniť rolu ten Kessi v tom futbale Barcelony, keďže oni sú takí, že prihrávame si loptu. Nie Kessi a prihrávka moc nie je dokopy. Ale môže tam byť akože nejaký... Bude tam držať piano, jak Fred United. Je to možné, že on bude držať to piano, presne tak. Neviem, ale každopádne aj tak, aj keď tomu nerozumiem, podpise Kessiho, skvelá vec, skvelý futbalista, posunie tu Chelsea zrejme, že Chelsea Barcelonu smerom nahor a kľudne ho môžu o 3 roky predať. Ale určite, ja nie som fanúček Barcelone týchto behavých borcov moc. No. Tam proste tá technika vždycky vyhrávala na úkor toho, tej behavosti a dravosti. Jo, a Rakitič bol třeba dobrý. No tak Rakitič, to je taká výnimka, ale no, chápeš. Jo. Ale keď si príde úplný spíš, prostě... spíš by mě zajímalo, proč si myslíš, že nechce zůstat v Chelsea, nebo že nezůstane v Chelsea dost možná, jakože... Nevím, pro mě tam nemá až takovou jasnou situaci, jako si povedal ty. A že by mu dá... A myslíš si, že je to o pozici v klubu, nebo o penězích? Pozice v klubu lomka o to, že je to Barcelona. Lebo proste v Chelsea fakt, keď podpíše Rudiger kontrakt, máš tam Thiaga Silvu, máš tam novú posilu, ktorá proste príde do tej obrany, to máš troch hráčov, stále tam máš Šalobaha a ešte aj ty si tam. Ja neviem, že ty nie si pred Šalobahom, ale je tam strašne pre mňa veľa hráčov. Akože, ja si nemyslím, že Christensen má až takú jasnú pozíciu v Chelsea, keď tam ostane. Fakt si to nemyslím, lebo vždy to môže byť Rudiger, Thiago Silva, nová posila. A kámo, keď sa náhodou zohrajú, tak tam, akože dobre, dostaneš sem tam priestor na úkor toho Thiaga. Ale víš, že Thiago už je starší, víš, nebude hrát každý zápas. No jasné, ale Šalobah hrá dosť. Vieš, ako, za mňa to nie je až taká jasná pozícia, teda. Že si povieš 100% Christensena. Takže ty osobne by si taky šel do Barci spíš. Ja asi jo, ja tomu asi chápem tomu rozhodnutiu. A upřednostnil by si to pred Bayernem? Kaj, rozmýšľam. Protože teďka je zase otázka, jakou pozici mu nabídnou v Bayernu, ale taky, jako víš, že v Bayernu je Upamecano, který se ale úplně moc nechytil. No, tak úplně vůbec. Je tam Lucas Hernandez
A to je snad všechno, ne? Tam žádný stoper není už. No, Zile odchádza, takže no. Nie, no ale zase mal by tam akože Lukasa a Upamecana. Já vím, ale nie sú v dobrej forme, jako... obidvaja. Mm-hmm. Ale zároveň je to Bayern, který může útočit na vítězství v Lize mistrů pravidelně několik dalších let. No ale zase v Barcelone popravde o 3 roky môžu útočiť tiež, to je jedna vec. A druhá vec je, že proste Araujo, jediná konkurencia, tam nemáš inú konkurenciu na stopérovi. Fakt nemáš. A Barcelona proste kľudne, keď uhrá dobré leto, môže ďalší rok útočiť na Ligu. Úplne v pohode, kámo. Ja viem, že Real bude mať silné leto, ale s tým, čo predvádza Ancelotti aktuálne, s tým, že aj Real má proste stále problémy, to nie je, že Real je teraz úplne nejaká mašina, však vidíme to, tak oni môžu kľudne točiť ďalšie na La Ligu. Ako úplne v pohodičke. Aj s tým tímom, ktorý má problémy, môžu. Takže ja ako Christensenovi, akože podľa mňa nerobí úplne, že no, ja neříkam, že je to šílený krok nebo tak. Nie je to proste zile do Dortmundu. Proste. No to v žádném případě, ne. To v žádném případě. Ale jednak to ještě není hotový, jo, abyste jenom pochopili, vy co posloucháte. Není to deal done, je to jenom, že je blízko tomu přestupu. Ale spíš, jak by ses rozhodl ty? Pojďme si to říct prostě takhle. Neřešil bych asi finanční věci, jo? To bych asi dal stranou. Zůstal by si v Chelsea, šel by si do Bayernu, nebo by si šel do Barcelony. Máš 3 možnosti. Já pak řeknu taky svůj, ale zajímá mě prvně to tvoje. Šel bys do Barcelony. Jo? Mhm. OK. Já upřímně bych tam nešel, já bych se rozhodoval mezi Chelsea a Bayernem. Ale pravděpodobně bych šel asi do Bayernu, protože tam je fakt velká šance vítězství v té Lize mistrů. No. Takže asi určitě bych si vybral ten Bayern. No. I zvlášť s přihlédnutím na to, že Lucas Hernandez je často zraněný, Upamecano nemá ideální formu a v Bayernu nejsou takový, že se tě zbaví, když se ti půl roku nedaří. Tam ti prostě dají ten čas a prostor. Takže já bych si vybral Bayern, abych šel do Bayernu. No. Mhm. Ja do Barsi, ja si by som chcel byť pri tom proste. Tam je veľká šanca, že fakt aj keď tá éra španielskej Liga Barcelony nie je zrovna teraz v tope, hej, že nie sú na vrchol a vždycky môže byť Christensen, nebude ešte nejakým hrdinom, že fakt ešte nakoniec budeme ospievať Christensena, že on tú Barsu ako vyťahol hore. Vieš, lebo tam to bude, má to tam jednoduché teraz, akože samozrejme, buď vyhorí, alebo proste vôdzovka to bude mať jednoduché a zrazu budeme, akože Christensen bude fakt najväčší král, hej. Jo, souhlasím s tým, je to tak. No. To pozícia, do ktorej tam príde, ako keď ti robí konkurenciu Piqué, Umtiti, Lenglet a Garcia, tak akože to moc nie je konkurencia, poďme si úprimne. Je to tak, no. Takže za tom na herný čas aj všetko, keď si Christensen povie, že ty vole, tak môžem byť spolu s často zraneným Araujom jednotka v Barcelone, tak akože keď ti povedia, že budeš jednotka v Barcelone, tak to nie je až také zlé, no. Ne, to určitě ne. Jenom já to beru tak, že ten Bayern je dál. A... No Bayern je ďalej, určitě je ďalej, však to je jasné. Ale je konkurencia v Bayerni je ďalej. Určitě, hoci nemajú ideálnu formu, ale prostě myslím, že Lukas a Upamecano už ukázali vo svojej kariére, že vedia byť veľmi dobrými hráčmi. Hej. Bez pochyby, to je jednoznačne. Takže, aj keď hrajú teraz ťažkú biedu. Mm-hmm. Klopíňa. Klopp pochválil Kelehera za jeho finálový výkon. Chytal absolútne neuveriteľne. Teraz si pomeniem len na 2 brilantné zákroky, ktorými nás zachránil. A v rozstrele tiež ukázal kvality. Ty vole, v rozstrele ukázal kvality? OK. Bolo to úplne bláznivé. Bol to jeden z kokos. To je zle napísané. Bol to proste veľmi vášnivý rozstrel, aký som kedy videl. Tuchel po súboji potvrdil, že by roznutie viny brankárov urobil opäť. Už sme to s Kepom takto urobili. Je trošku lepší v jedenáskach. Preto som sa takto rozhodol. Je nezvyčajné, že premenili všetci jedenásti. On to trochu uponáhľal. Niekedy sa tieto veci môžu otočiť proti vám, ale musíte ich urobiť, keď ich treba. Ešte predtým, ako by vás ľudia mohli odsúdiť, uviedol. Na trávniku sme odovzdali všetko, bol to skvelý zápas. Neuznaný gól Lukakua bol veľmi tesný, nemám z toho ale dobrý pocit, dodal Tuchel. Liverpool sa zo zisku radoval po 10 rokoch a v tabuľke víťazov súťaže sa odpútal od Manchester United, ktorý má na konte 8 prvenstiev v Carabao Cupe. Takže
aby sme to nejako zhrnuli, hrozne ťažko ten text čítal. Kelleher pochválil ho Klopp za dobrý výkon, plus za dobrý výkon teda v rozstrele, neviem, za čo tam pochválil. Za ten gól, ktorý dal, vlastne on tam nechytil ani jednu tú penaltu. A Tuchel neľutuje to, že vystriedal Kepu za Mendyho a Liverpool vyhral, vieme. Inak krásne finále, to bolo fakt niečo neuveriteľné. Jo, to bol nejhezčí zápas s výsledkem 0-0, ktorý som kdy videl. Súhlasím. Jednoznačne, ale. Jednoznačne, to bola fakt jazda. To bola fakt jazda. To určite, jazda. No. A co se týče toho Kellehera, tak ja cením Kloppa, že tam proste nepostavil Alissona, ktorý byl fit, byl ready. A dal šanci jemu. Líbilo se mi to, nakonec mu to vyplatilo, v zápase chytal skvěle. A co se týče situace Mendy versus Kepa, já bych v životě Kepu nebo jakýkoliv brankáře nekritizoval za to, že nepromění penaltu. To je za mě... Jako vím, že to neměl odkopávat, on to fakt, jako, to byl spíš odkop než střela. To byla peťka, takzvaná. No, ale... Ale prostě víš, že to, on je tam jako golman, víš, jakože to, že má, já vím, že by to měl trefit, ale asi nikdy nebudu žádného golmana kritizovat za to, že nedá penaltu. A nikdy se... Cheu si nekritizoval, když to nedal? Nevím. Nebo on myslím si, že ne. Myslím si, že ne, ale kdo ví. Ale myslím si, jako myslím si, že jsem ho nekritizoval za to, že nedal tu penaltu. Jako je dost možné, že jsem ho kritizoval za něco jiného. A nie je veľa, keď 11 nechytíš? To lebo to je, úplne, to je úplne rovnaká situácia ako Villarreal United, Európska liga a toto. Proste 11 penált a jeden gol. Ja som úplne zapomnil, že De Gea ji nedal. No De Gea, to je úplne to isté. 11 penált nechytil a tu svoju nepremenil. Ale je to rané, když ich nechytíš 11. To no a to vlastne nechytil ani brankár Villarrealu, ani De Gea, ani Kelleher. Za to třeba jo, OK, proste mohol nieco chytiť. Ale spoustu tých penált bylo fakt dobře koplejch. Že jako, víš, že to nebylo žádný, že mu to tam podklouzávalo pod rukou a tak. Tak já si vlastně ani nespomínám na nějakou penaltu, kterou by Liverpool zle kopol. Já si tam pamätám na to, že Alonso tam kopol takú, že čo Kelleher mohl chytit, to je taká jedna, ale byla tam ještě nějaká taká jakože sporná. Kámo, nejlepší penalta měl Van Dijk, nejlepší penaltu. Jak to tam nahral? Jak Kepa mu prostě ukázal, že hej, stojím tady na té straně, tak to kopni na druhou. A on, OK, kopnu to do té tvojí a co uděláš? A narval to na tu jeho stranu a úplně. Kámo, to podle mě muselo úplně zabít jeho sebevědomí. Komplet, ale. To je pravda. Když to narval Van Dijk na tu jeho stranu. A to je jako to je fakt jedna, to je jeden, tohle je podle mě ikonický moment. Tohle, kdyby se stalo ve finále Ligy mistrů, nebo nějaký vyřazovací pozdější části Ligy mistrů, tak je to totálně ikonický moment. A i teďka, když se to stalo v Karabau, tak i tak to je prostě jako ikonický moment, pokud se na něj nezapomene. Mm-hmm. Ale podle mě v Lize mistrů by se na něco takového prostě nezapomenulo. A jako masakr, cením Van Dijka, cením, jako to bylo fakt brutální, no. Mm. A co situace Kepa versus Mendy? Potom, že řekněme si taky další věc, že Mendy měl fakt brutální zápas. Jako chytal absolutně úžasně. Vychytal tam neuvěřitelným zákrokem dvojšanci Maného. Nebo nevím, jestli to byla dvojšance Maného, ale ta dorážka byla od Maného, ta první střela možná byla od někoho jiného. A chytal fakt výborný zápas, dost možná hráč zápasu. Já vím, že Kepa je... v vozovkách jako specialista na penalty, stejně jako Havertz specialista na finále. Ale udělal bys to i ty? Posadil bys Mendyho a poslal bys tam Kepu? Po tom, co se stalo v tom zápase, víš, že prostě jakým způsobem chytal Mendy, v jaký formě byl Mendy a tak dále. Za mě to je jako také... Ja si pamätám, že už to urobilo viacero trénerov. Mne ako prvý napadne Van Gaal, ktorý tam poslal miesto Stechlenburga, myslím Krúla. No proste poslal tam Krúla. A jemu sa to akože vyplatilo, potom ho všetci ospevovali. Viem, že už aj Tuchel to urobil, tiež sa to vyplatilo, tiež ho ospevovali. Ono je to také akože ťažko povedať, podľa mňa. Oni vlastne tých brankárov vidia na tréningu a proste fakt napríklad ten Kepa proste ten penalty chytá dobre. Je to akože štatisticky overené. Vidia ho na tréningu, že asi chytá tých penalt akože oveľa viacej. Rovnako jak ten Krúl. Ja si pamätám Krúla, že kokos, on keď sa postavil tej bránky, tak on bol strašne veľký v tej bránke. A že fakt mu to šlo lepšie. Takže ono je taký akože taktický ťah, ale keď ti to nevidie, tak to ľudia budú riešiť. Keď ti to vidie, tak to budú ľudia ospevovať. Ale podľa mňa tiež Tuchel akože zvolil iba nejakú štatistiku a
Já bych som za to jako nekritizoval, aj keď Mendy mal výborný zápas. Já bych ho za to taky nekritizoval, ale takhle, jinak to řeknu. Kdyby byl standardní průběh zápasu, že prostě nějaký šance, nějaký gol, něco, tak bych nad tím ani nepřemýšlel. Ale potom, jaký měl Mendy zápas, měl fakt brutální zápas, jakože extrémně, že fakt vychytal, jakože, no fakt byl skvělej Mendy. Tak jestli i v takovýhle situaci bys ho prostě posadil. I když vím, že statisticky, a třeba i před zápasem si měl určený, pokud budou penalty, půjde Kepa. Tak jestli bys ho i s takovýmhle průběhem zápasu prostě posadil Mendyho? Asi hej. Já fakt nevidím s tím Tuchelom nič zlé, lebo pozrime sa, aj Kelleher mal vynikající zápas a nechytil ani jednu penaltu. Mm-hmm. Chápeš? Souhlasím. Jo, já neříkám, že to je špatně nebo dobře, jenom to je takový point, který mě zajímal. A jinak zajímavá věc, tak pamatuješ si, jak my jsme řešili Carabao? Jo. Myslím teďka, že Carabao je nějaký energy drink. To by mě zajímalo, jestli lidi vůbec to ví. Napište to když tak do komentářů, jestli jste věděli, že Carabao Cup je pojmenovaný jako že Carabao, ale to Carabao je nějaký energy drink. Já to doteďka třeba nevěděl. Ale víš, co je největší halus? No. Že my jsme se o tom bavili během toho finále, ne? Jo. Nebo respektive ty jsi mi to řekl, protože já jsem říkal, ty vole, hele, oni udělali energy drink podle Carabao Cupu. A on řekl, že Carabao Cup je energy drink, že jo? Nebo Carabao je energy drink. No a shodou okolností já poslouchám podcasty od... Tifo, Angličani. A dneska jsem to zrovna poslouchal, protože jsem měl vlakem z Brna do Prahy. Jo, z Brna do Prahy jsem jel. A poslouchal jsem to. Kokos, a já jsem poslouchal týden starý podcast. A víš, co tam oni řešili? No. Oni řešili úplně to stejné, co my jsme řešili během toho zápasu, že Carabao je energy drink. A nějaký z nich to tam taky nevěděl. Oni to nahrávají ve třech nebo ve čtyřech. Ale víš, co je hustý? Že my jsme to řešili. Víš, že Carabao, jak je tady dlouho Carabao? 8-10 let možná. A oni to řešili ve stejný den jako my. Mm. Nebo možná o den později jak my. Že ľudia majú už proste ten ligový pohár, že akože je to zľudovelo, že je to Carabao? No, spíš o co mne jde, že proste tohle je vec, ktorá sa mohla řešiť kdykoliv, ale zrovna jak my, tak oni, co děláme ako podobný content, jenom my v češtině, oni v angličtině, tak sme to zrovna ve stejnej den jako vytáhli proste. Jo. Což je ako docela halus, že oni to mohli vytáhnout kdykoliv ako předtím, víš co? No jasné. A i my jasné. Jako. No jasné. Takže taková jako jenom náhoda. A len tak mi hneď napadlo ďalšia debata, ktorú sme mali počas toho zápasu, že ako dokáže správny marketing a správne ťahy futbalistu na ihrisku ovplyvniť vašu popularitu a nepopularitu. A ja s tým možno začnem, rozprávali sme sa, že niečo o tom práve futbalovom marketingu, blablabla. A potom práve bola situácia, ako tam, myslím, že to bol Elliot, skočil do Haverca alebo niečo, alebo sa mu nejako postavil alebo niečo. A som povedal Lukymu, Arnolda, myslím. Alebo bránil Arnolda, to už je jedno, čo tam robil. A hovorím Lukymu, že toto keď zachytil kameraman, uvidíš, ako to bude všade po internete, ako proste ten mladý, talentovaný Elliot spolu s odchovancom proste bránili a toto, jaký sú to oni proste machri, srdcaři a podobne. Hej, a presne toto sa udialo. Že proste hneď, ako skončil zápas, ešte sa vyhralo, proste tá bola fotka, ako proti tomu Havercovu ten borec stojí a všetci mu tam hovoria, že aký je to srdciár, ako mu na tom klube záleží, aký je macher, aký je odhodlány, blablabla. Do toho ešte potom tá fotka s tou svetlicou, čo ju tam chytil, jak tam behal. Opäť úplne proste ten Harvey Elliot popularita aj všetko u tých fanúškov Liverpoolu naberie úplne iný rozmer. To je niečo neuveriteľné. A my sme práve s Lukym rozoberali, že tí futbalisti vôbec takto nejako nerozmýšľajú. Že oni proste prehrajú zápas a oni idú do šatne. Hej? Ale keby trošku uvažovali, tak proste hoď sa im nechce alebo niečo, tak idú úplne k tým fanúšikom, urobia nejaké gesto, ospravedlnia sa im, zatlieskajú, možno hodia dres, ja neviem čo. A proste tí fanúšky a potom na tých sociálnych sieťach, médiách ťa proste strašne začnú vynášať do neba, že proste on to urobil a to vidíš bežne akože v diskusiách, že idú sa ospravedlniť iba dvaja hráči a tí dvaja hráči no a že zvyšok týmu sa môže hanbiť, že berú také prachy a oni sa nejdú ospravedlniť a oni dvaja idú úplne ti to zmení pohľad na toho hráča. Čiže ja nechápem, že prečo tí hráči tak nerozmýšľajú? Ja viem, že možno to nemyslia od srdca, alebo to fakt myslia, že tak fakt na to nemám náladu, som nadrbaný, hrali sme zle, tak tam za nimi nejdem, že možno mi vynadajú.
ale koniec koncov, keby sa premohli a trošku rozmýšľali, tak fakt by tam išli, možno by dostali nejaké nadávky, možno nie, možno by ich vytlieskali, ale proste u tých fanúšikov by brutálne stúpli. Ale mám taký pocit, že oni tak vôbec nerozmýšľajú. Aj s tými Štukancami, alebo s niečím, že kokos, môže sa toho Havertza báť, ak je to veľký chlap aj všetko, ale kokos, ty keď malíke sa mu postavíš, alebo niečo ukážeš, tak ty si strašne získaš tých fanúšikov. A neviem, oni tak vôbec nerozmýšľajú a tí, čo to urobia, tak vidíme fakt ten Elliot, ako tam je teraz vyhypovaný, Trent Alexander-Arnold a to je jeden moment, jedna fotka. Jasne, ktorú... jasne. Hele, a tohle je hrozně důležitý a tohle mě hodně chybí ve fotbale a to jak v českém, tak nebo československém, tak v zahraničním. Že podle mě pozice agenta se dneska hrozně mění. A nebo jinak to řeknu. Fakt světový agent, nebo agent, který pro toho svýho hráče dělá úplně všechno, tak jasně, musí mít dobrý kontakty, musí mu umět vyjednat smlouvu a to jsou dvě základní věci, které jsou naprosto klíčové. Ale potom ten agent by měl za mě přemýšlet i způsob, jestli ten hráč se vůbec hodí do toho herního systému, jestli vůbec tam dostane šanci, jestli půjde mladík někam, kde prostě hráči nedostávají šance, anebo půjde naopak někam, kde dostávají šance. A jestli takový věci si zjistí. Pokud na to ten agent nemá hlavu, což úplně chápu, je to úplně v pohodě, měl by mít pomocníka a člověka, který mu něco s něčím takovým pomůže a dokáže to zjistit a dokáže je nějakým způsobem takticky znalej. To je alebo, první člověk, který by měl. Alebo minimálně aspoň vie odhadnout, že kokos, tak oni tam mají brutálnu konkurenciu alebo něco. Jasně. Je tam jo. Někdo tak mladý prostě, v akademii. Nepůjdeš do United jako desítka, když je tam Bruno. Presne. Proč bys to dělal? Nedává to prostě smysl. Pokud jako tě tam chtějí, tak minimálně si chtít zjistit, a na jaký post mě vlastně chcete. Chcete mě na tu desítku, nebo mě chcete hrát na křídle, nebo uprostřed, nebo jako šestku, nebo víš jak. Tak v momentě, když to zjistíš a něco jiného, OK. Víš příklad Van de Beek, kde by si zjistil předem, na jaký post ho beru a řekl mu, hele, my tě chceme jako backup za Bruna. Je blázen, aby tam chodil. No a takovýchhle případů je ale hrozně moc. A to je první člověk. Keď samozřejmě nie je tvojou ambíciou, že, lebo může být taká situace, že jo, tak chce má United, budem iba squad player a on to vezme. Jo, to, okay, to může být. Jasně, taky to může být jako ta cesta. Ale horší je, Donny, když tam jdeš a nevíš o tom vlastně. No, a musíš to aspoň vědět, musíš na to být jako připravený. Jo. A když ti nevadí být squad player, v pohodě, je to tvoje rozhodnutí, let's go, nemusí hrát každý v základu, musíš mít nějaký náhradník, no, ale je to úplně v pohodě, ale je potřeba to předem vědět a být na tu situaci připravený. Co to oni zřejmě nebyl. No, v žádném případě. No a to je jeden člověk, který by podle mě agent měl mít a druhý člověk je podle mě někdo na PR, ale nemyslím PR jenom tím stylem, že... Spravuje sociální sítě. Jo, že spravuje sociální sítě. Ale to je jedna věc, která by určitě měla být. Ale druhá věc, která by se měla řešit, by mělo být i to, co ten fotbalista dělá pro ty fanoušky. Protože to je tak hrozně moc důležitý. Blbej potlesk po zápase. Blbý to, že vemeš dres a někomu ho dáš i po prohraném zápase. Že přijdeš a omluví se. Klidně, i kdybys tam měl jít sám. O to líp, když tam půjdeš sám z jediný z týmu. Ako pro těba. Hej, my se bavíme vždycky o nějakou... Pro tebe, nemyslím pro ten tým, já teďka se bavím čistě z pohledu jednotlivce. O to, že když tam půjdeš a ostatní tam půjdou a jenom zatleskaj a ty tam zůstaneš a budeš se s těma lidma blbý 3 minuty bavit. Půjdeš tam a s někým se tam pobavíš. Já vím, že tě ta konverzace nebude bavit, já vím, že to nebude příjemný. Možná dostaneš na píču, ale dlouhodobě je to obrovský, protože co se stane na sociálních sítích? OK, oni všichni můžou jít zatleskat, ale ten jeden, který tam zůstane, pak budou fotky, jak on tam stojí u fanoušku a povídá se s nima. A po celých sociálních sítích budou kolovat, hej, ten hráč je úžasný, tomu hráčovi sedí ten klub a tak dále. A teďka upřímně je mi jedno, jestli ten hráč myslí vážně nebo nemyslí. V momentě, kdy se starám o jeho PR, tak prostě chci, aby tam šel. A je mi jedno, jestli to myslí vážně nebo ne. Samozřejmě je lepší, pokud to vážně myslí, je to super a je to mnohem lepší, ale musí tam mít, i pokud to nemyslí. A tohle by podle mě měla být součást toho práce. A je mi jedno, jestli to je. A ten, nemusí ten člověk ani být spojený s tím agentem, ale fotbalista, který chce být. Neříkám, prostě ty můžeš být úspěšný i bez těchto věcí, ale hrozně moc to pomůže. A myslím si, že fotbalisti by měli mít takovýhle lidi, který jim s tímhle prostě pomáhá. I to jsou fakt základní věci. To jsou úplně primitivní věci. To na to nepotřebuješ být inženýr a nepotřebuješ na to hrát 18 let fotbal, abys tohle věděl. To stačí
logicky přemýšlet a je to píčovina. Já vždycky říkám, že spoustu věcí napadne nás dva tady u kompu, že si o tom povídáme. Ani jeden z nás nehrál profesionálně fotbal, ani jeden z nás nepracoval v profesionálním fotbale, ale jsou podle mě věci, kterýma bychom určitě dokázali jako pomoct. A tohle je třeba taková malinká věc a já doufám, že se toho někdo chytí a tím vůbec neříkám, že bychom to měli dělat my dva. Zároveň neříkám ani, že bychom neměli, ale určitě i když si to někdo poslouchá, chytí si to a řekne si, hej, tohle je práce, kterou bych chtěl dělat, tak let's go, protože určitě to těm hráčům pomůže a je to zase nějaký další krok, protože nechci, aby to vyznělo špatně, ale spoustu fotbalových fanoušků jako je jednoduchých. Jo, prostě je to takový, že hej, on je srdcář, toho milujem. A já jsem upřímně nebyl jako jiný. Já si pamatuju, já jsem miloval Rafaela. A proč jsem miloval Rafaela? Protože byl jakýkoliv konflikt a on byl malej čert, který tam vletěl a se všema se chtěl prát. Samozřejmě s nikým by se nepral, protože kdyby do tebe někdo jako strčil nebo v uvozovkách by ti někdo napálil, tak má trest a nemůže si to dovolit. Takže ty tam do něj můžeš jako nabíhat, jak chceš, můžeš dělat fréra, ale nejseš na ulici, seš na fotbalovém hřišti, kde seš chráněný a nikdo si nedovolí ti nakouřit. Takže tohle je za mě velmi, velmi jako důležitý a myslím si, že by to měla být součást nějakého týmu toho fotbalisty. Protože, hele, upřímně, ty nejlepší hráči tady v Čechách vydělávají víc než 1 000 000 korun. Je jich pár, ale jsou hráči v české lize, který vydělávají nad 1 000 000 korun měsíčně. A víš, kolik by mohl chtít takovýhle člověk? A ten ti vydělá jakože tolik i peněz na sociálních sítích. A potom další věc. Ty to uděláš a potom další věc je to zmarketizovat. A marketizování neznamená to, že dáš tu fotku na svůj Instagram, ale v ideálním případě to postneš někam na Reddit a chceš, aby se to šířilo, ne, že ty to dáš na Instagram, ale chceš, aby se to šířilo stylem, že fanoušci tohle budou šířit, že fanoušci to budou dávat na svoje skupiny a potom náhodou vlastně tu fotku přesdílíš i ty, ale až potom, co třeba jeden den to bude všude kolovat a už se z toho stane virál a potom to vlastně k sobě přesdílíš i ty a přesdílíš tam tu nekvalitní fotku, která je z fanouškovský stránky. Nedáš tam tu dokonale upravenou prostě, že hej, já jsem tady a zůstal jsem o 3 minuty díl. Ať je to prostě přirozený. A tímhle stylem, kdyby fotbalisti přemýšleli, tak spoustu z nich může být mnohem, mnohem dál. A je to jenom jedna z těch částí. Samozřejmě další věci jsou ty taktické, které tady prostě neustále řešíme, že spoustu přestupů nedává smysl. Ale myslím si, že hele, možná fotbalistu to nenapadne, ale minimálně agent by podle mě měl mít, jako správný agent by měl mít člověka, který tohle bude zastřešovat pro hráče, o který on se stará. A já mám samozřejmě v hlavě ještě kopu dalších nápadů, co se dá. No jasně, jasně, milion úplně. Milion nápadů, které by ty hráči jakože mohli robiť. My se snažíme, že TikToky, nemusí to být TikToky, ale minule jsme to riešili, vylčili do Jablonca. Kámo, pamätáš, to video viděli všetci, ako tam ten Wilshire, ten chorál s tými fanúšikmi spieva. Kámo, toho Wilshira milovali. Kámo. Jasne. Spieva takýto chorál s fanúšikmi niekde po zápase, alebo nahrať v šatni niečo, že sa to spieva, ale nikto to nerobí, je to bieda, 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 úplný. A dám opačný příklad, Lingard Pogba, prohrál sa zápas a na internetu, nevím jaký to byl zápas, už je to deal, ale na internetu jeli věci, že oni tancujú v šatně. Jo. Po prohraném zápase. Už je to delší doba, to je jedno, to je podle mě už nějaký 80. A to nebylo ani, že po prohraném zápase, jakože v ten den zápasu, ani na druhý. To bylo možno v středu týdne někdy, alebo něco také. Jo. To nebylo úplně, že den na zápas, po zápase. No, ale no, oni nebo, to prostě zverejnili, jakože v šatni tancují, alebo něco. A ľudia im zrovna se nedařilo. A ľudia im nakladali, že prostě radšej mají hrať futbal, ako robiť toto. Jo. By to no, možno už bylo 3 dní od zápasu. Hej, to opět nepremyslený ťah. Že radšej to trošku zahrať na tie srdiečka, ako tam tancovať, lebo tí fanúšky vnímajú, že napríklad oni dvaja hrali zle. Takže to sú také veci, no ale... A sú to fakt detaily, ale v momente, kdy tohle řešíš, tak sa môžeš hrozne moc posunúť v sympatiích tých fanúšků. Hrozne moc. A už sme to videli, aj dneska sme to rozprávali, my o Bielsovi, ktorý sa nám síce páči po taktickej stránke, nepáči sa nám kvôli marketingu, hej, ale že proste... Na Bielsu pozeráme iným okom ako na Beníteza. Áno, viem nie kvôli marketingu, ale kvôli nejakým taktickým veciam a podobne. Ale u hráčov, koľko je hráčov, dám príklad,
koľko hráčov mi tu nadáva, že Dybala je dobrý alebo niečo. Ja neviem, že je úplne zlý, však nie je úplne zlý, ale chápete, že úplne sú z Dybalu hotoví, alebo z týchto takých hráčov, ktorí majú dobrý výzor marketing, koľko hráčov sa ich zastáva, pritom na to nemajú akože futbalový dôvod žiadny, ale tí hráči proste majú niečo v sebe a tí fanúškovia vlastní sa ho brutálne zastávajú, hoci človek objektívny to nemá dôvod to urobiť. Hej, to je napríklad, ja neviem, ten Dybala vždycky napadne. Ezil to isté. Ezil to isté tam, tí vole, dali jednu prihrávku za zápas a všetci, že Ezil. Teraz začala vojna, Ezil tam už dal, že dáva chlapec s dresom Ezila červenú kartu vojakovi. Proste Ezil. Ďalej, je veľa takých hráčov, ktorí proste má tá skupina fanúšikov proste hrozne rada a možno už aj tie futbolové kvality už išli do úzadia, ale ten hráč je obľúbený, tak má trošku väčšiu imunitu. Na druhej strane, potom tu je napríklad hráč, ktorý už aj keď by hral napríklad pol roka dobre, vidí napríklad Maguire minulý rok, keď mal fakt možno 4 mesiace veľmi dobre, ale predtým hral úplne zle, tak on tú chválu nedostával, lebo proste on už bol odfajkovaný, že on už je zlý, potom hral fakt vynikajúco, ale už tú chválu nedostal. Hej, že už to nešlo, ale je fakt veľa hráčov, ktorí hrajú fakt dlhodobo zle, nedarí sa im, ale majú proste od fanúšikov imunitu skrz buď výzor, alebo niečo, alebo práve takéto nejaké gesta. Jo. A potom je práve na úplne opačná situácia. Maguire dá gola proti Andoře, zacpe si uši a tím úplne všechny ešte nasere. Presne. Bezvýznamný zápas, bezvýznamný gól a udělá tohle a to je zase ten opačný styl, kterýmu se musíš vyvarat. Samozřejmě já chápu, že ty... No, pojď. Ti tam skočím toho gólu. Maguire dával aj teraz gól z rohu. Asi 2 týždne dozadu, to bol ten prvý gól z rohu. A myslím, že sa ten zápas sa vyhral asi 1-0 alebo 2. Je to jedno. Maguire dal gól z rohu a on sa išiel radovať tej zástavke. Kámo, keby premyslel to, keby prišiel, myslím, že to bolo aj na domácom zápase, keby prišiel pre ten Stratford End a urobil nejaké gesto, že sorry, alebo niečo, alebo nejaké gesto, že sa mi nedarí, ale kámo, kdyby sa omluvil, iný, kámo, potom, co dáš gól, kdyby sa omluvil, kámo, i ja bych řekl, hraje jak pičus, ale je to frajer. Presne. A i kdybych to řekl ja, a nebo ty, ale představa, že víš, že ty vole to jsou povíš, právě že... takový ty, jo. Povíš si, že si, hele, ty vole má srdce, prostě vole dáme mu aspoň nějakou šanci. Presně, alebo že uvědomuje si, že hra fakt velkou bědu. Jo. Ale on to oslaví jako blázon, alebo ještě urobí nějaký gesto, že hejtery alebo něco, tak už aj ty, kteří ho nehejtují alebo hejtují, tak ho budou hejtovat ještě viacej. Ale keby fakt urobil předtím streetfall nějaké gesto, že dá gól a teraz dobre, tak naskáču na něho spoluhráči dobre, ale ostane tam sám a urobí nějaké gesto, že sorry alebo něco. Kámo, úplně jinak se na toho hráča pozerá. 100%. A tohle jsou takové maličkosti a je to podle mě důležitý a ve fotbale se fakt hýbou miliony, miliardy v eurech a myslím si, že takovýhle lidi by měli být ve fotbale víc a víc ceněný. Já si myslím, že zase je to jedna z pozic, co je něco jako datový analytik, že vyvíjelo se to a řešilo se to dlouho a myslím si, že hráči, který tohle budou mít jako první, někoho jako takovýho a že postup tak budou mít velkou výhodu, budou mít velký náskok stejně jako kluby, který začali s datovou analytikou už o dost dřív. Tak měli prostě náskok, když United udělali datový oddělení, ty vole, před půl rokem, že jo. Takže víš, že prostě jsou to věci, které jsou důležitý a myslím si, že se postupně stanou, jenom je to zase nějaký proces a nebude to úplně hned. Lebo celé to, ale tak momentálně... doufám, že si to prostě poslechne někdo, kdo do toho třeba nějakým způsobem vidí tím pohledem, že má pod sebou třeba nějaký hráče nebo někdo, kdo třeba... je napojený třeba na nějakého agenta a je třeba pomocný, že tomu agentovi nějakým způsobem třeba pomáhá. A kluky nás může kontaktovat, my mu těž pomůžeme. Ale určitě, jakoby 100% jako to není jako určitě jako problém. Jako podle mě 100% nás neposlouchají žádní agenti. No jasné, ale třeba bývalí, nebo ne bývalí, ale i současní fotbalisti víme, že jo. Jakoby fotbalisti i nějaký, co hrajou v zahraničí, nemyslím samozřejmě, že by na nás koukal Petr Čech, ale víme, že nás poslouchají fotbalisti, kteří hrajou i první ligy v zahraničí. Nejsou to samozřejmě top 5 lig,
ale a český fotbalisti, tak taky vím, že ty podcasty jakoby poslouchají některý. Mm. Takže určitě to, je to i cesta jakoby pro vás a zároveň i pro ty mladý, že to je takový to, že hej, pojďme trošku nad tím přemýšlet a pomoct sami sobě vlastně, no. No, však právě o tom to je, že v dnešnej dobe človeka prehypovať mladého je veľmi jednoduché. Sice neviem, že prehypovanie je správna cesta, ale aj ten prehypovanie koniec koncov má nejaký pozitívny efekt, ale musíš samozrejme trošku brzdiť, že proste ty musíš vedieť, že je to iba hype a že proste situácia je možno trošku iná, že je to trochu bublina, ale zároveň tá bublina pomáha. Len ty sa musíš s tým akože tak trošku odosobniť, že je to iba bublina, ja som tu, mám nejakú kvalitu, nejdem sa z toho posrať. Ale zase tá bublina koniec koncov je dobrá, ten hype je dobrý v podstate, ale zase ty tomu nemôžeš prepadnúť. No jasně. Ty si musíš uvědomovat, že... Tak, jako to, že hráč má mentálního kouče, je pro mě naprostá samozřejmost. A kdo nemá mentálního kouče, nebo prostě kouče svýho na hlavu, nebo na přemýšlení, tak to je podle mě pro profesionálního sportovce naprostá šílenost, že ho nemá. Takže já beru jako naprostou samozřejmost, že má ten člověk mentálního kouče a ten právě s ním diskutuje i jako tyhle věci. Tak za na druhou, jakože 17-ročný chlapec nějaký, tak asi na to nemá, hej, tak asi to nie. Ale že to už možno on sám by mal, alebo ten jeho agent, kámo, ktoré vem už si, má. Ty vole, vím, že Chris už teďka nehraje prostě vole v Anglii, takže to si myslím, že klidně jako můžu říct. A kámo, on hrál prostě vole v juniorce, nehrál ani, nebo byl na pomezí Bčka a juniorky. A kámo, on tam měl, nebo nevím, jestli konkrétně on, ale říkal mi, že kluci, který byli na pomezí jakoby Bčka, že ani nehráli jako pravidelně v Bčku, ale že byli tak jako na pomezí, tak brali 300 tisíc na český týdně. Mm-hmm. Kluci že klukům bylo 16-17. Okay. 300 tisíc týdně, to je 1 200 000 měsíčně na český. Takže máli prostě 10 tisíc eur týždenně. No, něco takového, no. Což jako je raketa, ty vole. Mm. To je raketa, kámo. To je prostě hrozně moc. A asi to byl nějaký ten, vole, jeden z, tam z největších talentů třeba v té akademii toho Vezhemu. Jako určitě to nebyl každý tam, no jasný, ale byl to nějaký kluk, kterým byl 16-17, co mi to říkal Chris, když jsem za ním byl v tom, že jo, když jsem byl za ním v Anglii. Mm-hmm. Takže jako, a nebylo to tak, že on by se na to nemohl dostat, že on, my jsme se právě o tom bavili a právě mi i říkal, že je reálný se jako na to dostat. Tak nakonec smlouvu prostě nedostal, blablabla, dopadlo jinak, ale nebylo zas tak úplně daleko od toho, aby se dostal na podobné čísla. Je tam je to tak o tom, že buď se dostaneš na fúzovkách podobné čísla, nebo ti tu smlouvu ani neprodlouží. Já jsem Krisa v Košicech tento minulý týždeň a my jsme se bavili o současnosti a ne o West Hamu už. Jo. No to už je dlouho, já jsem tam byl rok, možná dva už zpátky, vlastně byla korona, určitě víc jako dva. Možná dokonce, no, to letí. Tak korona už je dva roky teraz. To. No, tak možná to už je 3 roky, ty vole. No. Takže, no právě, takže. Ale ty vole, já jsem ještě něco, kámo, jsem chtěl říct. Jo, hele, co mě napadlo, ještě jedna věc, jo. Představ si teďka, že přestupuješ do nového týmu. Seš miláček fanoušků, dejme tomu třeba Adam Hložek prostě. Jo, je tady ve Spartě, fanoušci ho milují a tak dále. A teďka, dejme tomu, přestoupí, já nevím, někam do, třeba do Dortmundu prostě přestoupí, jo. Přestoupí do Německa. A je to mladý talent, lidi určitě ho budou chtít vidět, budou na něj natěšený, v Dortmundu milují mladý kluky a tak dále. Ale podle mě další věc, která je důležitá, tak hned při tom přestupu, neříkám, že on by nad tím měl přemýšlet, ale 100% lidi okolo něj by 100% měli přemýšlet nad tím, co může udělat, aby se hned těm fanouškům Dortmundu zalíbil. Jedna věc jsou výkony na hřišti. Jasně, samozřejmost, to nejdůležitější. Tak vždy to bude na fotbale, jasné. Jo, vždycky to bude začínat a končit na fotbale. Všechny tyhle věci okolo tomu jenom pomáhají, ale ty výkony jsou nejdůležitější. Ale další jako věc je, že ty tomu můžeš právě pomoct. A právě i takováhle nějaká blbost při přestupu, kterou udělá, že hned, že kámo, já nevím, ale blbost, že půjdeš, přestoupíš a půjdeš si zakopat do parku v Dortmundu s nějakýma random fanouškama, s nějakýma dětma.
kámo, vyfotíš to, potom to random necháš někam poslat, aby to začalo kolovat na sociálních sítích a všichni, ty jo, on tady přišel do Dortmundu a hned si tady kope s fanouškama. Blbost. Věc, co mě jako teďka jako napadla a kámo, hned od prvního momentu tě fanoušci milujou. Samozřejmě, ty to můžeš dojebat na hřišti výkonama, ale pokud to ještě potvrdíš výkonama na hřišti, tak ti budou totálně ty lidi tam milovat a i když se ti nebude dařit, tak budeš mít nějakou ochranu, že tě nebudou tolik kritizovat. Budeš mít delší tu ochranou dobu. Mm. Takže tohle je, a takovýchhle věcí je prostě hrozně moc, který by se jakoby měli kámo, já vím, že samozřejmě ty frázy typu vždy jsem tu chcel prísť a takéto věci pri rozhovoroch, to jsou trápné. Ale kámo, už například, když na těch fanoušikov si len naštuduješ trošku historii a nepovieš, že poznám historii, ale ty vytiahneš něco z té historie, nějaký fakt, alebo něco, kámo, já nevím, tragédia United, kámo, alebo něco. Mm-hmm. A ty to zahráš proste, že na vôdzok na tú DNA United to zahráš a že proste nepovieš, že chcel som tu hrať celý život, ale proste povieš, že je pre teba veľká čest nosiť dres, ktorý kedysi nosili hráči Busby Bass alebo George Best, kámo. To je úplne iné vyjadrenie, ako povedať tú otrepanú frázu, čo už každý vie, že to nemyslia vážne. A pak seš za blbce, ako Bonnie Wilfried, ktorý řekne, že fandil v detství, když si ty byl ve čtvrtý lze. Kdyby měl agenty, ktorí sú k něčemu, jo, tak by tohle v životě ho nenechali říct a musíš si nastudovat ty vole úvodní přestupový rozhovor, jinak jsou ty agenti úplně k hovnu. Presně. To je základní věc, kterou musíš prostě mít, že na tím musíš přemýšlet. Povedal, a tohle je věc, a kámo, teď... No, pojď. Keby povedal, já teraz nepoznám celou historii City, ale vím, že raz mi Liam, myslím, rozprával alebo písal o hráčovi, myslím, že se volal Colin Bell, alebo nejak tak, je to tiež nejaká akože veľká legenda histórie City. Kámo, keby povedal niečo o ňom, že jeho dres nosí, alebo takéto niečo, kámo. A to som videl City, ktoré v úvodzovkách, hej, podotkým úvodzovkách, nemá históriu, hej, že nie je tak známa. Tak OK, ale kámo, v United, alebo v Arsenale, kámo, povie, že, ja neviem, tá zlatá éra Thierry Henry, alebo viac do minulosti, United, kámo, Georgia Besta, keby vyťahneš. Ty fanouškové, úplně. A to není jenom o tom, to je úplně jiný vyjádření, než taký to klasický, hej, chtěl jsem tady hrát celý život, ze kterého si každý dělá prdel, fandil jsem klubu vždycky, je to můj vysněný cíl. Ale právě když řekneš, hej, chtěl jsem tady být jako, chtěl bych prostě být jeden z trojice, jako je George, že víš co, můj největší vzor byl prostě George Best a chtěl bych být jako... nebo chtěl bych být taky v útočným triu, jako byl Charlton, Best a Danilo. Kámo, ty řekneš tyhle tři jména, fanoušci budou úplně hotoví, že znáš historii. A to fakt, ty si tu historii ani nemusíš studovat, to stačí člověk, který ti dá body, který a nastuduje si tu historii. A za mě je skandál, že tohle lidi, kteří se starají o fotbalisty, nedělají. Berou si brutální provize z jejich peněz a nepomáhají jim třeba s takovýhlema PR věcma, což jako je v dnešní době naprosto jako klíčový. A já se tomu částečně ani nedivím, protože spoustu agentů je starších, jako by byli úplně v jiný době, ale od toho by měli mít i lidi okolo sebe, který prostě je dostanou víc do té současné doby a využijou těch sociálních sítích, protože spousta nich píčuje na sociální sítě, ale využít toho, co je, tak seš mnohem dál a máš těm hráčům mnohem víc, co potom nabídnout. Určitě, a kámo, nevěřím, že ten hráč od tebe odejde. Nevěřím, že od tebe odejde. Kámo, to není možný, aby od tebe odešel. Protože představa jasně, přijde agent, který mu řekne, hele, já mám lepší kontakty, dostanu tě do lepších týmů. Ale tohle, když to bude tak profesionální, že máš tam mentálního kouče, řeší s tebou, kam bys měl přestoupit po taktický stránce, kde bys mohl hrát, kde bys nemusel hrát, máš tam člověka, který s tebou řeší PR, ty vole, tak mi neříkej, že ten hráč po takovémhle servisu a zároveň seš dobrý člověk, to je za mě základ prostě všech lidských vztahů, bejt dobrý člověk, tak když máš prostě tohle a máš tam správný lidi okolo, tak ten hráč má úplně všechno a nikde nemůže dostat nic podobného, protože tohle by bylo hrozně napřed. Mhm. No jasné, určitě ano, určitě vám, že len ten úvodný rozhovor, kámo, potom vyťahneš nějakou fotku v nějakom, já nevím, teraz prestupíš do United, ty vyťahneš nějaký, kámo, retro dress, který si dostal, alebo si koupíš, kámo, já nevím, s tým Bestom a úplně to zahraš, kámo, že už ho spomeneš toho Besta v rozhovore, potom spomeneš, dajme tomu, že si krídelník, hej, potom spomeneš toho Besta někde, alebo dáš, kámo, fotku s tým dresom jeho alebo niečo, kámo, a už úplne u fanočkov budeš druhý George Best, ako ty to nemusíš naplniť, samozrejme, chápeš, ale proste už ťa tak budú mať zafixovaného, kámo, že úplne ti normálne uveria a ty v podstate, viem, vyznie to hnusne, ty môžeš klamať, ale poďme si úprimne, v svete je jedno veľké klamstvo často, ty môžeš klamať, možno ten George Best pre teba nebol až takým veľkým hráčom a možno si ho aj nepozná, neviem, ale kámo, no ty si dáš tú fotku
hej, že proste niekde pred Old Trafford a dá tam si to, že best, kámo, na to, na to, na ten dres tou sedmičkou, kámo, niekto ťa vyfotí, ty si to ešte drbneš na ten tvoj Instagram, kámo, odpadnú z teba tí ľudia, lebo proste toto oni chcú, presne oni chcú mať tých, jak sa to povie, to DNA, oni tam chcú mať tu tých srdciarov, oni tam chcú mať presne týchto. A samozrejme, tebe sa to potom môže nejako vypomstiť, že ty vole, tak nakoniec z toho klubu odídeš, alebo niečo. Ale keď sa bavíme o tej úplne Ale i to sa dá pripraviť. I to sa dá, všechno sa dá pripraviť po PR stránce. Ty môžeš odejít a môžeš odejít, neříkam, že ako král, ale môžeš odejít s čistým štítem a s hrdostí. Sú to malé veci. Sú to malé veci. Ty môžeš pri odchodu zajít za fanouškama. Víš, nemusíš to udělat, že uděláš jenom, že hej, odcházel jsem a mám to v píči. Ale udělat to i s tím, že půjdeš, uděláš nějakou blbou akci, kde se potkáš s těma fanouškama. Uděláš blbý Q&A s těma fanouškama. Nějaký, jakože víš, že nějakou live věc, kam ty lidi budou moc přijít a budou se tě třeba moc na něco zeptat. A takovýhle věcí je moc a moc, který se dají udělat. A nebo zase uděláš nějakým tím stylem, že půjdeš na nějaký místo toho Manchesteru. Víš, představ si, že odcházíš třeba z United, kam a vyfotíš se u pomníku z Mnichova. Já vím, že je to hnusný využívat těchto situací a možná ani není správný tohle říkat vůbec nahlas, ale když se bavíme prostě tvrdě biznisově, tak tohle je to takový, že víš, dáš tam fotku, sice odcházíš, samozřejmě nesmíš odejít do Chelsea nebo v rámci rivala, jo? Tak to je podle mě základní věc, která by se jako dělat neměla. Ale představa, že odcházíš z United, já nevím, do Bayernu, do Interu, prostě do zahraničí, kamkoliv do zahraničí, a třeba si vyfotíš u toho právě pomníku, řekneš, hele, byla čest navázat na tyhle lidi. Na lidi, kteří umřeli v Mnichově. Kámo, nikdo ti v životě nemůže nic říct a budou si říkat, hej, škoda, že odchází, ale prostě byl to srdcař. A ještě k tomu řekneš nějaký ty věci, že jsi ten klub fakt měl rád a fakt jako vytáhneš ty věci z historie, DNA a tak dále. Plus dobrá, kámo, fotka nějaká. Jo, plus dobrá fotka. Tak a prostě jsou věci, kterýma i ten odchod se dá pořád udržet tak, že tě budou mít ty lidi rádi. A ty z toho, kámo, budeš potom těžit po kariéře, i že tě budou mít rádi. Protože to, že někde budeš hrát a oni tě pak budou nesnášet, tak to není jako podle mě ta cesta. A i kdyby, OK. Ale jako za mě to je taky komplexní, že prostě já se vždycky snažím prostě se všema jakoby nějakým způsobem jakoby vycházet. A tohle je podle mě taková jakoby... To prostě, je to fakt, jako, jsou to jednoduchý základní primitivní kroky, který ale můžou být jako naprosto klíčový. A například, keď už Duplom prestupuješ v úvozovkách z nějakého West Hamu, dajme tomu, jako například Declan Rice bude prestupovat, alebo Bowen, alebo někdo. Aj z takého týmu, keď prestupuješ do toho top rivala, ty si vždycky vieš tých fanúšikov prostě nechat na svojej strane nejakými gestami a podobně. Lebo nie každý hráč, aj například, dajme tomu ten Declan Rice, keď pôjde do tej Chelsea, dajme tomu, čo je akože v úvodzovkách mestský rival, aj tak si myslím, že stále je veľká šanca, že toho Declana môžu mať fanúškovia West Hamu radi. Určite. Proste stačí dať gól, neoslavovať, alebo hráš zápas na... Hráš zápas na West Hame, skončí, možno vyhráš, možno nevyhráš, nebudeš oslavovať ako blázon, ale pôjdeš tým fanúšikom West Hamu a zatlieskáš im. Jo. Napríklad, alebo malý začne... Malý gesta, alebo začneš rozhovor v Chelsea, hej, si nová posila, ale povieš v prvej vete, alebo niekde povieš, že chcel by som poďakovať West Hamu, alebo niečo za to, že som tam mohol pôsobiť, že ma dostali až sem, pretože bol som mladý, chudobný, alebo niečo a oni ma v 6 rokoch dali mi šancu. That's it, proste dá sa toľko vecí vymyslieť, že by ťa aj ten ale, druhý... Ale neudelá to ako Lukaku a neuraziť fanoušky toho súčasného klubu. Jasné, on je tam jasné. Ako vždycky, zakrytý, vždycky, no. Ale... Jo, jako nesmíš být prostě dement, jo. Ale v momentě, kdy ti to jako někdo jako vysvětlí a budeš se držet těch bodů, jako nejdůležitější, aby ten hráč tě poslech, jo. Ty můžeš být sebelepší PR manažer, když ten hráč pak řekne úplně něco jiného, že jo. No, to je jako druhá věc. Ale když počítáme s tím, že ten hráč dokáže aspoň dodržet ty základní body, tak potom jako je to v topu, no. Je to tak. Samozřejmě, jako jsme povedali, vždycky podle nás musí to prostě splňat něco na jihrisku, raz keď to nepůjde. No jasně. Tak tam jako kámo, teďka prostě, kdyby tam přišel, vole, Maguire, začal se fotit v dresu Besta, tak mu všichni řekneme, že je idiot. Tohle no, je prostě, to musí začít od začátku a musí právě i vypovídat všechno to, co děláš jakoby na hřišti. Protože třeba Cleverley byl jakoby srdcař.
ale prostě hrál tak hrozně, že ho v týmu stejně nikdo nechtěl. Jo? Tady jsou samozřejmě případy, kdy to jako nepomůže. Ale potom byl Rafael, který hrál prostě, řeknu průměrně, nebo... Jako má tam některé roky, má tam asi 2 roky celkom dobré. Jo, jakože byl někdy dobrý, někdy horší, ale i když byl horší, tak prostě byl to ten fotbalista, který mu to odpustíme. A nesmíš být furt, nesmíš být úplný tragéd, jo. Fakt jakože reálně teďka, kde by ti tam McVeigh začal, jako to gesto bychom si řekli, hej, OK, jakoby odpustili bychom jako ho. Nemilovali bychom ho, ale kámo, už by to bylo prostě něco, že krok. Jo, určitě by ho lidi vnímali víc, nebo líp takhle. Lepší, jak urobí oslavu s tými ušami, no. No tak to je úplný magor, to je jako zase úplný přestřel, že jo. Mm. Mm. Ale dobrý téma, tyve, my jsme se o tom totiž bavili off a jsem rád, že jsi to vytáhl, protože já jsem na to zapomněl. A bavíme se o tom už dost dlho, no. Jo, jo, ale jako za mě důležitý prostě téma, takže jsem rád, že jsme se o tom pobavili a jdem na Marcela. A Marcelo, ty vole, je jeden z takových těch srdcařů Real Madrid. On prakticky, nevím, jestli na to někoho má, nebo to dělá sám, anebo prostě je takový jakoby srdcař. Ale on si tady vybojoval svojimi výkonmi zase na druhé straně. Jednoznačně, ale to musí být vždycky potvrzeno. I těma výkonama to musí být. Ale jsou to i ty gesta. Jsou to i ty gesta, že prostě zaklepeš na znak a takovýhle věci. Nesmí to být umělý prostě, no. Ještě když jsme teraz při tom znaku, tak víme, no, že fanouškové Atletika jakože moc nemají radí Ronalda. A teraz som dokonca videl po sociálnych sieťach, koluje taká fotka, ako Ronaldo išiel priamo oproti znaku Atletiku, ktorý bol na zemi a on ho obišiel, kámo. Však je to teraz po internete, akože Ronaldo, že veľký rešpekt voči Atletiku Madrid, že proste to obišiel to logo. Že on šiel priamo kolmo na to a ďalšia fotka bola, ako proste už išiel doľava a mimo toho loga. Vieš, a už všade proste fotky, respect Ronaldo, respect, respect, respect. Chápeš ma? Jo. Úplná volovina, volovina. Mm-hmm. Úplná. Takže tam jsem to chcel nějak ukončit a pojďme na toho Marcela teda. Yes. Jo. Okay. Marcelo chce pokračovat na špičkové úrovni ideálně v Realu Madrid. Marcelo letos nastoupil jenom ke 12 soutěžním zápasům. Prvním volbou na post levého obránce je Ferla Mendy a tisk spekuluje o příchodu náhrady. Jednou z variant je Francisco Garcia, který působí v Raju a v minulosti vyrůstal v mládežnické akademii klubu z hlavního města. Real Madrid je klubem mého života a jsem velmi klidný. V mé hlavě mám takový plán. Chci pokračovat do doby, než vyrostou moji synové a budu si moct zahrát s nimi, prohlásil Marcelo. Chci pokračovat na špičkové úrovni. V nadcházejících týdnech nás čekají důležité zápasy. Jsem kapitánem nejlepšího klubu na světě a cítím se v něm pohodlně. O tom, co bude dál, neuvažuji, všechno má svůj konec a já bych rád pokračoval a kariéru ukončil tady, ale nejsem jediný, kdo o tomhle bude rozhodovat, dodal Marcelo. Fotbalově už podle mě na to jako nemá. Je podle mě čas i pro Real jít dál. Smlouvu bych mu neprodlužoval. A myslím si, že mladík, je tam nějaký mladík v Reálu, já si teďka nepamatuji, se jmenuje Guti? No, ne Guti, ale vím, kterého myslíš. Koslevý back to je, nemenuje se Guti náhodou? Mm-mm. Teď si nespomínu, jak se jmenuje. Zabudl jsem a já, je taky ofenzívny celkom a tak, sice se už dlhšie jsme o něm nepočuli, ale jako se volá? Ne, Guti to není. Ne. No, mě to nenapadne. No to je jedno, no prostě mladý levý back z Reálu, no. Je tam mladý back, samozřejmě vždycky může pýtať nějaká posila. Nemusí to být posila typu za Mendyho, ale může to být posila jako cover za Mendyho. Nějaký mladý hráč. Gutierrez se volá. Takže Guti, ale Gutierrez. Já ho poznám pod Gutierrez. Takže možno to bude on, možno to bude Gutierrez, možno nějaká nová posila, ťažko povedať. Ale Marcelo už prostě na to nemá, to je prostě už... To už moc horí prostě směrem dozadu aj takto a už ani dopredu to nie je až také dobré. Takže tiež by som sa tam posunul. Ja to už napríklad na špičkovú úroveň nevidím u Marcela. Taky ne. Čo by som si ešte možno fakt vedel predstaviť, by bolo ísť hrať niekde do Talianska. Sice ja teraz Taliansku ligu radím vyššie, ale viem si predstaviť, tam aj tí starší hráči dokážu excelovať aj na tých bekoch. A kde by hral wingbacka? A keby hral wingbacka, to som chcel povedať, čo sa v Taliansku dosť často hráva, tak viem si predstaviť, že by tam nemusel... Poďme si úprimne, Ashley Young bol rok a pol v talianskej lige a z toho roku a pol mal rok v Taliansku pomerne kvalitný. A to bol Ashley Young, ktorý bol v United na odstrel. Sadla mu pozícia, išiel na
do týmu, ktorý proste celkom akože šľapal, ale prišiel, nešiel hrať ľavého beka, nešiel hrať ani krídelníka, išiel na post, ktorý mu sedí dokonale a odohral tam, ešte by som povedal, solidný rok a pol. Hej, jo. Odohral. Marcelo úplne niekde inde ako Ashley Young a tiež by mu to ešte mohlo sadnúť, fakt v takom Interi. Ale on by tam nemusel byť vyslovený, že už prvá možnosť, ale mohol by stále byť nejakou akože silnou konkurenciou pre toho iného ľavého beka. Čiže jo, takéto taliansko... Jako zrovna Inter je teďka nabitej, ale iný tým si dovedu predstaviť. Úplne, úplne, úplne v pohodičke, že viem si to predstaviť aj nejakým takýmto takým to štýlom. Hej, však vidíme, že Perišič má 34 rokov, ak sa nemýlim. Mm-hmm. Alebo, no možno som to prehnal. 33 myslím, ale... No, no nejak tak a proste on tam ešte akože proste drtí, aktuálne drtí. Jo. Že dá sa to aj v tom pokročilom veku zvládnuť, ale samozrejme nemôžeš byť back v Liverpoole. No jasně, že ne. Tam to už nejde, jo, ale... Jo, ta Itálie je zajímavá varianta, no. No. Či to už bude zaujímavé aj pre Marcela, to nevieme. Možno nejaká Amerika, alebo možno koniec kariéry, ťažko povedať. A to klidně by mohl být, víš, nějaký tým ve stylu... Já teďka nevím konkrétně, kdo na těch postech jako hraje v těch týmech, ale víš, že Lazio, Fiorentina a takovýhle styl. Jo. A někdo, kdo hraje na tři stopery, no. Na wingbacky teda. Na wingbacky teda. No, pravda. Ako, či to už je zaujímavý level pre toho Marcela, nevieme. Či radšej už, keď má hrať za Lazio, tak asi radšej pôjde niekde do Ameriky. Myslím si ja. Ale kľudne áno. Kľudne niečo takéto. Ja nemal by som s tým problém a myslím, že ani on s tým problém by nemal. Takže... Jo, ale ja upřímne třeba, jak bys, no tak zase, co bys udělal ty? Šiel bys si hrát, dejme tomu do Lazia a nebo do Ameriky. Do Ameriky, jasná. Ja taky 100% Amerikano. Ale keby to bol tým, ako napríklad fakt pred dvomi rokmi, čo šiel Ashley Young do toho Interu, že Inter no, proste už, inýho, ale no. Že už bol tým, ktorý ide nahor, je tam zaujímavý manažer, zaujímavý káder a že reálne možno sa zapojím do toho boja o titul, tak jasné, že volím ten Inter. Len Inter teraz taký, že blbý, v tej lebo má aj tam Gosenca a Perišiča. Hej? Ale zase keby bol Marcelo pravý bek, tak máš tam iba toho Dumfriesa a inak nikoho. Souhlasím, no. A tam už pravej, tak jo, no. A tam už tú vodu by si možno trošku vedel zamútiť a nakoniec by si ešte mohol byť celkom platným hráčom a ešte vyhrať. A teoreticky, pokud odejde Perišič a neprodlouží smlouvu, tak by to mohol byť aj ten Marcelo. Aj on. Aj keď cez Gosenca to bude mať akože veľmi náročné. Že to, vieš, Young tam prichádzal a naľavo tam hral. Kto tam hral vtedy naľavo? Tam bol... Asamoah. Nie, on tam už asi nebol. Ne, byl tam Asamoah. Ale bol tam, a myslím, ešte aj ten Biraghi z Fiorentiny a takí tí hráči, ktorí tam proste... Nebola tam jasná... Plus Darmian tam občas hral vlevo. Jo, nebola tam jasná jednotka proste. Keď príde proti Gosencovi, bude to náročné, hej? Ale vravím, keby, napríklad, pravím, keby bol Marcelo pravý back, viem si predstaviť, že ide do Interu, nie ako jasná jednotka, ale že by tam mohol robiť ešte prievan proste v tej zostave. Hej, takže... Minimálne by sa mohli občas vymeniť, no. Vymeniť sem tam, v dobrom týme, vyhral by ešte Ligu Taliansku, skúsil by si niečo iné. Ale keď už hovoríš týmy ako Lazio a tieto, že už tam nie je nejaká ambícia nejakých trofej, tak ja osobne v pozícii Marcela, ktorý je snáď koľko 12-14 rokov v Reále Madrid, tak myslím, že on už Lazio pre neho, to je akože fakt veľmi nezaujímavé. Navyše nemá k tomu klubu žiadny vzťah. Hej, nie je to bývalý hráč Lazia, že si ide dokopať kariéru ani nič, tak volíš podľa mňa akože jasne Ameriku. Sice platovo, finančne to nemusí byť až tak zaujímavé, ako si mnohí myslia, ale proste Amerika, život, pohodička, niekde si to vyberie si nejaký klub, ja neviem, na Floride alebo Kalifornii, umora proste a proste chilluješ, pohoda, fajn život, 2 roky zakopíš. Ale aj ideálne, víš co? No práve, alebo niekde Miami, kámo, nejaké pláže a tak. Neviem, ako je však tá životná úroveň a tak podobne. Kde to je menej bezpečné, kde to je menej nebezpečné. Teraz sme sa bavili s Danom, pozerali sme Manchester Derby. On povedal, že žije v druhom najnebezpečnejšom štáte v Amerike, hej, tak to tiež asi nevyberie si taký štát, ale ak je si nejaké vhodné miesto, postavíš domček a žiješ fajn. Je to tak? Je to tak. Poď Zlatana. Ibrahimovič odmieta koniec. AC Milano aktuálne súperi o titul v najvyššej domácej súťaži Serie A a šancu stále má aj na zisk pohárovej trofeje Copa Italia. Ibrahimovič má s tradičným milánskym klubom zmluvu do konca aktuálnej sezóny. V aktuálnom ročníku Serie A zasiahol do 15 zápasov a strelil v nich 8 gólov. Futbal pre mňa znamená celý svet a spájam s ním aj svoju budúcnosť. Som sklamaný, že aktuálne nemôžem hrať. Veľmi rád by som týmu pomohol v zlomových momentoch sezóny. Odkedy som sa vrátil do Milana, podarili sa nám veľké veci a chýba nám už iba jediné, získať trofej. Nekončím, kým z AC niečo veľké nevyhrám, komentoval Zlatan.
Myslím si, že žiadny fanúšik, či už futbalu alebo ACčka, si neželá, aby Zlatan skončil. Ani to nemusí byť nejaká povinnosť, skôr má byť povinnosť nejaké riešenie situácie, čo týka v útoku. Nie, že by Žirut bol zlý alebo niečo, ale ja osobne by som tam čakal niekoho gólového, možno krídelníka alebo niečo, ale spoliehať sa na Zlatana aktuálne už nie je dobrý ťah. Si myslím, že pro prodloužení Zlatana je klíčový změnit finanční podmínky. On nemůže prodloužit za 7 milionů euro ročně. To je prostě už příliš moc. Tu kasu ACčka by to zatížilo fakt hodně. On musí třeba o polovinu dolů, protože už reálně nehraje. Ne, že nehraje, ale protože je často zraněný, ne, že kvůli tomu, že by nebyl dobrý, on je furt výborný. Ale musí jít dole, musí jít dole. On nemůže mít 7 a Barella má 6. Aj keď vieme, aká superstar je Ibra, ale proste on už má svoj vek a proste tí hráči... Už 40, ty vole. Presne, už proste on musí ísť dole finančne. Keby šiel na tých 3, 3,5, ja si ho tam nechám, to je proste do kabíny, hráč, ktorý tam ešte môže chodiť a vidíme, že on dáva tie góly. A furt je výborný, on furt dáva, má furt více k pôl gólu na zápas. No jasné, takže to ako len skôr ide o to, že z poradu toho ACčka, že jednak ušetriť a fakt už myslieť na to, že ty vole, ten Zlatan, on nám tu neodohrá 35 zápasov za sezónu. To určite ne. A potom tam a další problém je, že on furt chce být v repre, že? Takže ešte ani v repre si neodpočne přes tú repre pauzu. No práve, lebo chce ísť do toho Kataru silou mocou, kde sa ešte stále nekvalifikoval mimochodom, ale možno nekvalifikuje, lebo Patrik Šik dáva bomby. A keď aktuálne je zranený, ale vieme, že dáva bomby. No, takže presne tak, finančné podmienky a myslím, že každý fanúšik ACčka bude rád, keď dostane Zlatan kontrakt, nikomu tam neprekáže, všetci ho milujú, všetci ho majú radi. Vrátil ACčko, dá sa povedať, na nejakú víťaznú európsku vlnu, alebo víťaznú vlnu a vrátil ACčko do Európy, ale jednoducho tie podmienky sú už proste strašne, strašne veľké, to už je moc. Nemôže byť Zlatan jeden z najlepších platených hráčov celej série a v takomto veku a s takýmto zdravím. Keby dával góly a keby hrával pravidelne, kľudne mu dá. To je práve ako ja, bych ani nemiel problém s tým vekem. Mne spíš jde o to, že on proste odehrál zatím 15 zápasov a máme březen. To je hrozne málo. Na ten plat je to extrémne málo. Nejsou to žádný, že by víš, měl zlomenou nohu. Jsou to proste svalový častý zranění, že proste těch zranění bylo dost. Jo, lebo keď má raz nejakú zlomenú ruku alebo nohu, že je 3 měsíce out, tak vieš to ešte ako nejak. Ako mrzí ťa to, možno by mal tiež 15 zápasov, ale povie si, tak sa stalo. Ale on jem sa to prvé pravidelne proste obnovuje. Tu hamstring, tu trieslo, tu neviem, achilovka, niečo. A proste sa to množí a s takýmto platom je to už veľmi, veľmi riskantné, zvlášť v situácii, kedy ACčko nie je v ideálnom finančnom rozpoložení. To nie je proste, že United alebo niekto, že no tak ti keď dáme 5 alebo 7, no tak to je jedno, stejne a Martial 15, tak ti to dáme. No asi, presne tak. Jediný tým, který skutečně odstoupil ze Superligy, je Inter Milan. Zakladající týmy Superligy tvrdí, že samotný projekt je stále funkční, jak naposledy uvedl šéf Juventusu Turín Andreas Agnelli. V této souvislosti přitom mnoho lidí připomíná, že za soutěží stojí pouze 3 týmy, Barcelona, Real Madrid a již zmíněný Juventus. Všichni ostatní totiž před rokem vydali prohlášení, že ze soutěže po velké vlně nevole od vlastních fanoušků se stahují. Tak tomu ovšem není. Jak během roku upozorňovají někteří novináři, všech 12 zakladajících týmů totiž uzavřelo smlouvy, kde je právě takovýto samovolný odchod pojištěn finančními kompenzacemi, které by musel daný tým vyplatit. To ostatně nyní nepřímo potvrdil i Agnelli, který uvedl, že oficiálně odstoupil pouze zatím jediný klub, což byl právě ten Inter Milan. Podle různých zpráv se má jednat o Inter Milan, ten si totiž během počátečních jednání měl vymoci speciální klauzuly, díky které nebude muset vyplácet vysokou sumu. Další kluby už takovou možnost údajně nemají. Hodně zajímavý, to jsem třeba vůbec nevěděl. Mimochodom právě Agnelli mal prísť, alebo aj prišiel vo štvrtok s nějakým novým formátom Superligy, který by mal být, aspoň čo jsem to pochopil, že budú tam nejakí permanentní členovia, ale bude sa tam dať aj nejako dostať, že vlastne sa zamedzí tomu, voči čomu bola akože väčšina tých tímov a fanúšikov, že to bude uzavretá súťaž. Takže ja som vždy otvorený všetkému, aj tej Superlíge, ak by to spĺňalo nejaké parametre, tak ja som tomu otvorený a nie som ako polovica sveta, alebo tiež väčšina sveta, že všetko nové je zlé.
No, tak určite. Ale tak to reálne je. Ale povedzme si, či ja nie. Viem, každá zmena je zlá. Keby to bola zmena, ktorá by dávala zmysel. Hej, lebo aj vidíme, aj Liga majstrov bude mať nový formát, je nový a ja som proti, lebo je to úplná pičovina. Tragický, to bola. No, lebo je to pičovina. To nie preto, že kritizujem, že je to nové, ale preto, že je to pičovina. Superliga mne osobne za nejakých správnych podmienok nepripadá ako pičovina. Pretože ja nevidím jediný dôvod, prečo by kluby nemohli vyťažiť svoj finančný potenciál a museli sme sa tu hrať, že máme tu iba UEFU s krásnou trofejou a s krásnou zvučkou a musia si brať veľké peniaze. A reálne si tie kluby dokážu svoju súťaž vytvoriť sami s lepším marketingom, s lepšími finančnými odmenami a koniec koncov pomôže to iba futbalu. Takže ja nevidím, prečo by tu mal byť vo svete monopol na nejakú, na nejakú súťaž. Ja fakt tu nevidím dôvod, prečo by si tu nemohli chlapci založiť druhú súťaž. Oni si ju založia. Prečo tu musí byť iba UEFA a nikto iný? Akože žiadna konkurencia, nič. To už je politika. No. To už je politika, žiadna konkurencia, nič. Takže ja sa vždy smejem na tej nevraživosti voči Superlíge. Je to hrozne veľká prdel, pretože všetci sú takí, Liga majstrov, história, skvelá zvučka, ty vole, ideme sa s tej zimomriavky naskakujú a tá trofej krásna a všetko. A pritom finančne ani nejako sa to tým klubom už, proste už to prerástli dávno, takže ja som otvorený aj tej Superlige, keby, ale musí to dávať fakt zmysel. Vieme, že ten prvotný projekt zo spom času proste bolo to unáhlené, prišlo to z ničoho nič. Asi aj ten formát, ten uzavretý a tak, asi to teda nebolo vhodné vzhľadom na reakcie všetkých fanúšikov, že to asi nepremysleli, ale mne sa tá myšlienka stále nejako pozdáva, prečo by tu mala byť iba jedna UEFA a nikto iný. Ja to tak vnímam a navyše tam boli aj celkom dobré vychytávky, čo sa týkali nejakých futbalových vecí a marketingu a neviem čo všetkého. Tam to bolo rozpísané v tej úvodnej správe, že čo oni vlastne chcú všetko zmeniť. Takže prečo neposunúť futbal aj takýmto smerom? Jo, súhlasím, no. Proste halftime show o polčase je cesta. Ale ako na druhou stranu, ako mne by to třeba vôbec nevadilo. Ani mne, ale kámo, vy si predstaví takého fanúšika Štepána, oldschoolového 40-ročného? Mhm. Dúfam, že som ho neurazil, dúfam, že má aspoň ku 40-ke. Jak Štepán, ty vole. 30-tník, nie? Vole, komu to zase nakládá. No, ale vieš, jemu, on by bol určite kámo proti, chápeš ma? To je taká stará generácia, vieš, týchto, ale... Asi jo. Ale... Ja v tom nevidím nič. Ja v tom nevidím problém a koniec koncov... Keby sa to nepremietlo nejako brutálne do ceny lísko a fakt to urobili ako show, že chceme zvýšiť popularitu a sledovanosť. Hej, a myslím si, že UEFA nejakých tých 500 tisíc alebo 1 000 000 eur na jednu halftime show v finále Ligy majstrov asi má. Takže... Ako úplne v klidu. Ako úplne v klidu asi. Hej, ale to už je také... Moc by to nabúralo to, na čo sme zvyknutí a je to, a je to nové a kopírujeme od Ameriky. Radšej počúvajme o polčas, jak sa povie, štúdio, kde rozprávajú, že ja neviem, Juventus je najlepšie, Juventus je najlepšie, jo, že Ronaldo kazí DNA, že Juventus je najlepšie vegený tým, lebo podpisuje hráčov zadarmo. Radšej počúvajme toto, akože sorry, niekedy keď vám počúvať polčasové štúdio, tak fakt radšej nech tam proste o polčase príde Eminem, nech tam zaspieva kokos, alebo nech tam príde zaspievať, ja neviem, teraz to Katka Knechtová do piče a nech tam zaspieva radšej ako... Knechtová, ty bo, to kurva je. Taká slovenská speváčka. Aha. Arsenal zaznamenal rapidný nárast deficitu. Arsenal v minulom finančnom roku v dôsledku pandémie koronavírusu zaznamenal rekordnú stratu viac ako 128 miliónov eur. Ide o rapidný nárast deficitu, keďže za rok 19-20 hlásil účastník Premier League schodok menej než 60 miliónov eur. Tržby z predaja lístkov mu klesli približne o 90 miliónov eur a najvyššej finančnej strate nezabránilo ani dobrovoľné zníženie platov zo strany hráčov o 12,5%. To je hodne dlhý word. V pondelok londýnsky klub oznámil aj 4% zvýšenie ceny vstupeniek počas budúcej sezóny. Zvýšenie cien sa nikomu nepáči a toto rozhodnutie nebolo jednoduché. Vzhľadom na kontinuálne sa zvyšujúce náklady však musíme zvyšovať aj naše príjmy. Už teraz tam majú najdrahšie lístky, čo týka Premier League, myslím. McNicholas k finančnej situácii v klube.
Dlh Arsenalu voči všetkým externým firmám, napríklad za výstavbu štadióna a iné dlhy z minulosti, boli 180 miliónov eur. Všetko KSE, to je vlastne Kroenke Sports and Entertainment, to je vlastne majiteľová firma, všetko pokrylo a voči externým subjektom máme dlh v dnešnom futbale minimálny, to je 16,3 milióna libier. Vznikol však obrovský dlh medzi Arsenalom a Kroenke Sports and Entertainment za celé obdobie ich vlastníctva klubu. Arsenal je voči KSE v dlhu 200 miliónov. Zároveň však Arsenal eviduje vysoké úspory s platou, behom dvoch sezón znížili svoje ročné výdavky z 222 na 95 a Arsenal aj viacero analytikov... To je raketa. To je ten Willian, 10 miliónový, David Luiz a podobne. Arsenal aj viacero analytikov však predpokladá, že v nasledujúcom období bude klub profitovať. Prípadná kvalifikácia do európskych súťaží to len vylepší. Inak je prdel, že vlastne Arsenal ako klub, ktorý je vlastnený Kroenkem, dlhuje Kroenke a Sports and Entertainment 200 miliónov. Chápeš ma? Ne. Kroenke je majiteľ Arsenalu. Nie väčšinový, nie úplný, a väčšinový. Mm-hmm. A Arsenal dlhuje Kroenkeho firme. No. Že tak akože vtipné. Tak ako není to Abramovič styl, no? No. Chápeš ma, že to prostě, jsou to amici, nebo my aspoň doufám, že jsou to amici. Jo, jsou to amici. A oni to prostě berou jako biznis, oni to neberou jako tím, že prostě, tak oni do toho dají ty peníze, tak je chtějí zpátky. No právě. Takže asi tak. No a co týká těch financí, tak uvidíme, jaký to bude mít samozřejmě vplyv na prestupák, ale myslím si, že Arsenal jde směrem nahoru a že prostě asi... by to nemuselo mať až taký dôsledok, no vieme, že sa zaujímali o rôznych futbalistov, rôznych hráčov. Asi od Arsenalu dlhodobo nemôžem očakávať, že každý rok 300 miliónov budú dávať, ale myslím si, že počas tohto prestupáku by, že znamená tento prestupák, ktorý teraz čaká v lete, za to na tú kvalitu tých mladých hráčov, ktorí tam majú, by mohol byť taký, že investujeme teraz a možno potom budú musí investovať trošku menej, pretože majú tam mladých hráčov, ktorí možno potrebujú niečo trošku staršie, kvalitnejšie, hej, tam priviesť do toho tímu nejakých 25-ročných možno borcov, 26-ročných borcov s top kvalitou, a keď ich tam privezú, tak sa im to môže vyplatiť a už ten tím môže byť taký konkurencieschopný aj bez nejakých väčších investícií do budúcna, pretože fakt ten káder Arsenalu má 24 rokov v priemere, alebo 23, fakt dvaja top hráči možno, nejakí tí squad playery a Arsenal môže byť zaujímavý, ale teraz by podľa mňa mali investovať, či investujú, neviem, no tieto finančné veci, nemám nasledovanú tú úplne finančnú situáciu Arsenalu, dobre to asi nie je, ale snáď to nejako neovplyvní Arsenal, akože bolo by to veľká škoda, no. Souhlasím, no. To asi můžeme vynechat, pojď rovnou na tu Paříž. PSG nevzdává boj o svůj útočný klenot. Paris Saint-Germain podle informací deníka Le Parisien nevzdává boj o Mbappého. V zákulisí robí všetko preto, aby predložil zmluvu s hráčom a nechýta sa na ňom nejako šetriť. Futbalista v lete nereagoval na návrh zárobku 45 miliónov eur v čistom ročne. Teraz klub zvýšil ponuku na 50 miliónov eur. Takáto výzva by ho priblížila k rekordu jeho spoluhráča Lionela Messiho, ktorý v roku 2017 dostal ponuku na plat vo výške 74 miliónov ročne. Rekordnou by sa však stala suma za podpisový bonus. Kým Argentínčan dostal za podpis iba 78 miliónov, Mbappé by si prišiel na 100 miliónov eur. Má to byť aj ukážka finančnej sily PSG pred ich najväčšími európskymi rivalmi. Ako sme už povedali, zdroj informácií denník Le Parisien. No, poď klidne. Ja som sa tak nad tým tak akože zamyslel, že veľa peňazí, ale tak keď máš nejakú myšlienku hlbšiu, tak klidne poď ty. No a ani moc ne. Jakože spíš, jestli by to pro Paříž vôbec bylo správný, kdyby dostal takovou úplnou šílenost. Prostě stal by se z něho nejlíp placený fotbalista na světě. Což si není jako úplně špatně, protože patří k nejlepším fotbalistům na světě. Na druhou stranu, já jsem teďka úplně přesně nevím, byl tam do kdy, protože to, co já jsem četl, tak ta smlouva měla být jenom do roku 26. Aha, v tomto článku nie je napísané. Ne, 24 dokonce vlastně, sorry, 24, já jsem idiot. Právě, že měla být jenom na dva roky ta smlouva. Mm-hmm. Což byl ten problém, který já jsem s tím měl, já jsem to viděl myslím, že u Fabricia nebo u někoho. Okay.
A teďka, sorry, nechci kecat, nevím, jestli to bylo u Fabrice, ale já jako nic jiného nesleduju, takže je jako malá pravděpodobnost, že jsem to viděl někde jinde. Mm. A já jsem tam právě viděl tohle a že to měla být právě smlouva jenom na 2 roky. Takže to bylo takový, že hej, dej nám ještě 2 roky, Mbappé, a potom se víme, že půjdeš. Protože tu 5letou nebo nějakou dlouhodobou je jistý, že by odmítl. Takže se snaží teďka jít Paříž touhle cestou, že hej, dej nám tady ještě 2 roky. Mm. Ale my ti dáme šílený peníze a obrovský bonus. A ono, když to spočítáš, tak ono to sice bylo 50 milionů euro ročně, ale když tomu přidáš ještě ten 100 milionový bonus, tak to je 50 milionů na rok. Takže on by vlastně dostával 100 milionů ročně s tím bonusem. Mm. Do toho nějaké gólové bonusy jako, no jasně, a podobně. A to už jsou ale neuvěřitelné peníze, který vůbec nikdo nedostane. On by byl, možná by nikdo neměl ani polovinu z toho, co dostává on. Mm. Když to spojíme s tím bonusem. Že by nikdo na světě z fotbalistů neměl ani polovinu jeho platu. A to už jsou finance, které tě jako donutí přemýšlet. Určitě. Takže teďka bude zajímavý, jak Mbappé zareaguje. A já upřímně bych to vzal. Ale. Já to říkám, jak to je. A upřímně na 2 roky. Mbappé mu je kolik? 22? Bude mu 24? Hele, já bych to klidně vzal na 2 roky a za ty 2 roky bych do toho Reálu šel, ale a víš, a to není takový, že zůstává v Newcastlu. On zůstává v Paříži, která je brutální. Já bych to vzal. Je z Francie na 2 roky takovýhle brutální prachy. Já bych to prostě vzal, protože je to něco jiného, než kdyby mu řekli, hej, pojď tady do Číny za takový prachy, nebo hej, pojď tady do Newcastlu začínat nový projekt, který za 5 let bude dobrý. Ale on už je v klubu, který je aspirant na vítězství v Lize mistrů a upřímně ty 2 roky mu podle mě nic neudělají, když tam zůstane. A myslím si, že dostane v Reále, akože určitě teda dostane asi horší finančné, ale že to bude až také, že si pověš, jo, ty vole, že až tolko zarábám, však pro mě aj v Reále dostane brutální plat. Ne, kámo, dostane v Reálu raketu, ale jakože pokud se budeme bavit o tom, že fakt by dostal 50 milionů euro ročně, tak já mám takový pocit, že Messi dostával snad 30 a byl nejlíp placený. Hmm. Tyto platové moc nevím, takže... No, já teďka právě taky si nejsem 100 pro jistý, ale mám pocit, že měl něco okolo, lehce možná přes 30. No jenomže, on by dostával pade, plus ale ten bonus, že normálně podepisuješ takovýhle obrovský bonus se nikdy nikomu v životě nedal, to je první věc. A další věc, když už podepisuješ takovýhle bonus, tak se ti rozpočítá do několika letý smlouvy. Jenomže když ta smlouva bude jenom na 2 roky, tak se ti rozpočítá do 2 let. A to znamená, že on by vydělával 100 milionů eur ročně, oproti tomu plat Messiho v jeho největším hypu, a jeho největší plat byl nějakých, dejme tomu, 35 milionů eur. To je třikrát takovej plat. Bys měl trojnásobný plat. Ale zase podle mě, my tam podle mě zase nedáme ten Messiho bonus, který keď on mal podpisoval zmluvu, vieš. Jo, jasně. Do toho nějaké další, podle mě ten ten Messiho bonus byl, ok, on tam měl taky, myslím, že nějakých 90 nebo 100 milionů, ale to bylo za 5 let, že jo? Já vím, ale jakože myslím, to bylo 20 na rok. Myslím, že se tady riešilo, nie? Že Messiho zmluva, kontrakt bylo 550 milionů, kámo, či koľko to bylo, ne? Na 6 rokov. Jo, řešil jsem, že to byla raketa nějaká, no, úplně. Čiže podle mě... S nějakýma těma bonusama ještě, no. Ale to je to, že tohle je jenom základ. My nevíme, jaký on má ještě bonusy, no, to je další jasné, věc. Jasné. Tam můžou být další brutální bonusy a ty klidně můžou být ještě jako úplně šílený, že jo. No, nevím, no, jakože minimálně si myslím, že to... neříkám, že to... A teďka si vem ještě, když ta Paříž třeba vyřadí ten Real. Což je docela velká šance, že se stane. Je tam šance. Víš, že to... Taky to tomu může jako pomoct, že nechci říct, že když vyřadí Real, tak si řekne, hej, už tam být nechci, protože určitě jsou horší. Určitě to určitě ne, to v žádném případě, ale je to jenom takový malý, když do ní dobře to použijou v Paříži, že víš, a budou dál postupovat prostě i v té Lize mistrů a třeba prohrajou těsně prostě před finále nebo v semifinále nebo přímo ve finále a tak a prostě, no, myslím si, že minimálně to může být jako dost ještě zajímavá situace a možná to trošku mění to, jak jsem byl já 100% přesvědčený, že 100% podepíše. Já jsem teďka, že furt 70% Real, ale z toho 1%, co jsem měl u Paříže, tak jim teďka dávám třeba 30%. Mm, ok. Ale já furt jsem 70%, že Real. Chápem. Což je hrozně moc 70%, že jo.
ale myslím si, že tímhle Paříž může jako zamíchat karty. A paradoxně to, že hrajou s Reálem, si myslím, že jim může trošku pomoct. Zvlášť, že vyřadí samozřejmě. Neviem, no podľa mňa, keď sme sa bavili o tých ľuďoch a tak, čo majú byť pri ňom, tak normálny človek vie, že Real v aktuálnej situácii nie je dobrý, ale každý normálny človek vie, že s Mbappém ten Real bude dobrý. Ja vieš ma, akože... No jasne. Aj tá Paríž pôjde bez Mbappého dosť dole, že ten Mbappé ich tam dosť ťahá, aby som povedal gólovo aj, 100%. Aj herne, takže zase to je také, že on keď fakt má sen ísť do Realu Madrid, tak vie, že ten Real Madrid, hoci to možno vyznie tak akože moc sebavedomo, tak ten Real Madrid s ním proste bude ďaleko lepší. Ale vie to pre mňa Mbappé. Mm-hmm. Jo. Takže možno ide do aktuálne horšieho týmu, ktorý vyletí s tým týmom, kde aktuálne je. Ale možno na rok, keď bude Mbappé v Reále Madrid, tak práve ten Real Madrid s tým Mbappém vyradí tú Paríž, z ktorej on... vieš ako, chápeš ma? Ja. Že ten Mbappé to je akože... Máme nejako Paríž, máme nejako Real Madrid na váhe, že aktuálne je Paríž akože na tom lepšie, že je ťažšia, ale keď toho Mbappého z toho Paríža zoberieš a dáš na ten Real, tak sa to môže opäť nejako vrátiť na stranu Realu Madrid, takže jo. Neviem, no. Souhlasím, no. Za mňa Real Madrid, all the way cesta pre Mbappého, keď ste vyhrať za to. Ja si taky myslím, že ako nakonec to bude, že to nakonec to bude. Zas nerobme z neho chudák, akože v Real Madrid zarobí dosť. Ne, to určitě ne, to v žádném případě, ale tohle jsou fakt jako šílený peníze, který nikdo nikdy v historii fotbalu nedostal. Jo. A neměl to ani Messi, ani Roncek. Mm. Takže jenom tak. Jakože taková věc. A poslední, co tady máme, tak je derby Manchester United versus Manchester City. Jak by řekl Velko, největší zápas v tomhle roce a jemu nejde internet. Zajebal mě tohle větu, když řekl, že to největší zápas v tomhle roce a já co dí jebe. Tak je, tak zatím jsme většině nemali jako United. No. Mali jsme? My tam mali Watford, kámo. My jsme hráli s těma, s Redningem. V poháru někde. Z Middlesbrough, vypadli sme. Z Middlesbrough. To bylo píči. Ježiši Kriste, bože môj. Ale tak to nelepilo v tom zápase, no to bolo iný. No, nelepilo to. To bol hlavne ten dôvod. Inak čo rozprávaš na tento zaujímavý zápas? City štvorku na Melo. Hele, já jsem od toho vůbec nic neočekával. Hele, už jenom to, já si řeknu tohle. Při tom zápase jsem hrál manažera. To asi dává jako všechnu důležitost tomu zápasu. Já jsem absolutně nečekal vůbec nic, já jsem vůbec nepočítal s tím, že by jsme měli z toho zápasu odejít s nějakým výsledkem. Já vím, že ty výsledky proti City byly v poslední době jakože dobrý pod Olem, ale Ole byl prostě pozitivní kluk, takže to bylo něco jiného. Ale já jsem absolutně nic neočekával, prostě to, jako já jsem čekal, že prostě, nečekal jsem o kolik nebo tak, ale jak, jako, cokoliv než prohra by mě šokovalo, upřímně, takže to bylo takový, že říkám, hele, mě to třeba ani vůbec nesralo během toho zápasu, jsem si to dělal, protože říkám, no dobrý, prostě City jsou jinde, McGuire tam klouže, jednou ty vole, tam, nevím, co tam, že tam vole uklouzne, po druhý to tam pouští mezi nohama jako Ronaldo. Kámo, to jak to pustí mezi ty nohy, kokos, jaký prehrad, kámo. Hej, že to, chtěl udělat ještě přešlapovačku, ty vole, a dát jestle Grealishovi. Nakonec jsme dostali gola, nevadí. Kámo, hrozně to tam zrobil, kámo, s tím. Je to tak, no. Ty, jak jsi jako... tam pustil v té 16 pomedzi nohy, kámo, kdo tak púšťa loptu 16, kámo, nikto. Hrozný, no, McVary, velký král. Ale cením, jak ten v tom studiu, nevím, kdo to byl, nějaký týpek, co byl v předzápasovém studiu, po dlouhý době jsem měl puštěný zápas dřív, než začal, že vždycky chodím v pátý minutě to zapínám. Tentokrát jsem to měl puštěný už dřív, když jsem došel i dřív domů. No a zandal tam ten v tom studiu, ten borec, byl to teda slovenský studio, nevím, jak se jmenoval, ale zandal tam, že no, že prostě nevíme, co se děje, že prostě v kabině se prostě dějou různý věci a že lidi zvenčí tomu nemůžou rozumět. A že prostě trenéři to vidí jinak a snaží se mu pomoct. Mluvil konkrétně o McGuireovi. A já jenom, hele, můžeš vidět, co chceš, jak chceš na tréninku v momentě, kdy uděláš za půl roku 20 gólových chyb, který by top stoper neměl udělat ani za 10 let, podle mě. Tak, jako... Tam můžeš vidět, co chceš, ale to určitě nebude správná cesta tam dávat borce, který každý zápas dělá nějakou hrubku. Tentokrát udělal dvě. No, dvě, které znamenaly gól.
No, takhle, dvě, který znamenaly gol, tam toho bylo víc, jak tam přejel De Bruyne, pak tam začal klouzat uprostřed hřiště, když tam si ty šli do protiútoku. Jako prostě McBear zase jel velkou parádu v tomhle zápase, takže jako dvě věci byly gólový, jedna byla taková, že... Já mi až sopel vyletěl, jak si to povedal. Ty píče. Jo, takhle, jako závodník, no, takže jako McBear, velká paráda. A velko se snad neudusí, doufám. Já bych ty podcasty nahrával furt s ním, složitý bych hledal někoho jinýho. Nevím, ty vole, no. No, takže tak, no. Hele, upřímně za mě prostě jako prohráli jsme, ale my jsme schopni porazit ani přehrát ani Watford, takže prohrám tady ze City, který ničí celou ligu, pro mě není šok. Já jsem byl zklamaný, já jsem věděl, že to dají chlapci, ale mě už dochádza trpělivost trošku s Rangnickom, přiznám se. Že zlatý Ole Solskjær, ktorý proste porážal pravidelne Guardiolu, bol vysmiatý, pozitívny, tí hráči na ihrisku vyzerali pozitívne, s výnimkou Martiala, tak toho by sme predali aj tak. Takže ja som trošku sklamaný, ja som fakt čakal 3 body, možno trošku väčšiu hernú dominanciu ešte, predsa len mali sme tam šikovných hráčov, však bol tam Pogba, Bruno, podľa mňa sú to hráči, ktorí s ich aktuálnou formou proste dokážu prehrať Manchester City. A nestalo sa, škoda, nemali tam City ani nejakých rýchlikov, takže aj Maguire som čakal, že by mohol mať dobrý zápas, nestalo sa tiež, neviem, no, ako ja som čakal fakt viacej, dokonca tam nebol ani Ronaldo, takže nekázel nám DNA, hej, akože mali sme tam hráčov, ktorí majú strašne veľa gólov v tejto sezóne, vieš, a pravidelne premieňajú tie svoje šance, takže to, že nebol Ronaldo, hovorím si, wow, fajn, konečne, že proste, nebude tam ten Ronsek a my vyhráme. Nestalo sa. Neviem, ja som bol dosť sklamaný z toho výkonu. No. Nastúpili mladí kluci z DNA United. Elanga, Rashford z lavičky, potom Lingard z lavičky prišiel. Hej. Bruno tiež miluje United. Pogba odchovanec, McTominay odchovanec. Že fakt tam nehrali tí žoldnieri, ale hrali tam hráči s tým srdiečkom a ono to nevyšlo. No. Čo mi ale akože mega ľúto je to, že Rangnick aj napriek všetkému že sa nedarilo a tak. Tam nedal proste matu. Ja nechápem, čo mu ten chlap zrobil, ale sympatiák, všetko. Jeho tam proste nedáva hrať. Neviem. Ja som z toho zrozený už. Neviem, čo má ten chlap viacej urobiť. Fakt nie. Takže ja som dosť si poplakal. Bol som hodne sklamaný. No ale tak čo? Je to iba futbal, nie? Či? Jo. Futbal. No. Je to iba futbal. Je to futbal. Hele, já asi k tým hodnocení nic dávat nebudu. Já si myslím, že bylo dostatečně... Pravdivé. Dostatečně jako výřečný. Já jsem si vypl mikrák během toho, co jsi mluvil. Pro jistotu. Každopádně... Ale ty to tak nevidíš vážně? Těbe jakože... No, tak, já jsem se fakt jakože těšil na zápas, že tam nie je Ronaldo. Jo, aha. Není to tvůj oblíbenec. Mal by být, jako borec, který za posledních 8 zápasů jeden gol, a len tam pochoduje a kývá tam rukami. A doklepává. Doklepává lopty. On má být mojím oblíbencem. Já jsem se těšil fakt, že nehrá. Ty vole, a oni to nedali, ty chlapci. Já jsem fakt šokovaný, lebo jsem se fakt spolíhal, že ta ofenzívna trojica, či vlastně dvojica, Pogba, Bruno, ktorí hrali v útoku, plus doplnený o Elangu z DNA United a Sančom, ktorý nemá sice DNA United, ale má DNA City, takže on to vlastně umí na tých svojich bývalých spoluhráčov. Tak fakt som si myslel, že prostě ich tam prejedeme. No, tak nakonec se to nepovedlo, no. A prostě títo srdiečkári, oni... Jakože já bych to asi... Oni nemali asi svoj deň, poviem. No, já si taky myslím, prostě smůla. Prostě smůla prostě, rozhodla. Jak by řekl jeden náš kamarád, který pobíhá v Americe s bledě modrým dresem, tak by řekl, nelepilo to. Nelepilo to. No to asi fakt prostě, asi si chlapci vybrali špatný deň a doufám, že ten nejbližší zápas hráme s Liverpoolom, či s kým to hráme, nevím. Tak doufám, že tam už prostě to bude lepiť. Dúfam popravde, že Ronaldo je zranený na dlhšie, že nebude opäť hrať a že to opäť skúsime s dvojicou Pogba Bruno v útoku, lebo podľa mňa to vyzeralo dobre minimálne prvých 40 minút. Ale tak potom minimálne Guardiola hrá taký bez útočníka, že jo, a vede ligu, tak proč by sme my nemohli... No práve, ale ja si popravde myslím, že sa to prehlalo v šatni, že
ten Rangnick proste nie je tak pozitívny ako ten Solskjaer a proste, ale fakt, tak pozri sa, prvý polčas sme hrali fakt akože, dobre, prehrali sme ho 2-1, ale boli sme celkom dobrí, hej, aj ten Pogba Bruno v útoku išlo to, a ten druhý podľa mňa tam rozhodla, asi, neviem, asi Rangnick nedoskúsený, alebo ja neviem, čo tam rozhodlo, ale fakt akože zápas po polčase bol úplne niekde inde, že ten Guardiola asi ich tam namotivoval, prefackali tam tých hráčov City, alebo možno, že Rangnick ich práve prefackal, oni spravili, ty vole, tak Ole nám tu dával nejaké cukríky na polčas a tak, tak to asi viacej zabera na tých hráčov. No. Nechápem si. No, akože, dodám, že to nebolo prvýkrát, čo sme po polčase hrali oveľa horšie ako v tom prvom. Takže tam asi tam by som hľadal možno nejakú chybu mimo toho Ronalda samozrejme. Akor, no hlavní. Jako mne co ešte napadlo, tak ja bych sa ešte vrátil na léto. Jo. OK. A v létě jako prostě se staly různý přestupy. Jednak prostě Ronaldo DNA, to už víme, to tady jako jsme řešili několikrát. Tak to je dlouhodobý problém United. No jasně. A to už byl jako Ronaldo a DNA, to byl problém, i když tam nehrál. On to prostě kazal na dálku. Ale co jsem chtěl říct, tak problém jako já jsem viděl trošku jinde, protože já jsem to viděl v odchodech, jo? V létě. A v odchodech? Jo. OK. Já vidím problém, jasný, protože my jsme to dneska tady už řešili, tohle téma. OK. Jo. A jakože teď jako do toho jako neskakuju, já to jakože prostě řeknu, tak dobre, jak to je. Prostě, yes. My jsme prostě řešili téma Leedsu. A řešili jsme, že Marcel Bielsa prostě hlavní taktik, jo. A má v úteku Danu Jamese, jo. A my jsme ho prostě pustili. Jo? My jsme ho v létě pustili za nějakých 30 milionů. Dania James mohl dneska hrát v útoku proti City, jo? U nás. A myslím si, že by to taky bylo něco jiného. Jo? Že prostě Pogba Bruno jsou dobrý hroťáci, ale chyběla tam podle mě ta rychlost a dravost. A přece jenom Elanga má to DNA, ale prostě není tak zkušený jako Dania James. Takže Dania James je prostě takovej mix mezi Ronaldem a Elangou. Jo, prostě Ronaldo je zkušený, Elanga je mladý a Dáně je někde mezi nima, takže já si myslím, že takovejhle kompromis by byl jako ideální a kdyby tam Dáně Jamesu dneska byl v útoku a naskakoval tam na centry od Bruna z pravého křídla, který by tam utíkal obráncům, tak si myslím, že by to bylo jako, že by to minimálně vypadalo líp a mohli by sme sa dopracovať k nejakému inému výsledku. A určite zaujímavá myšlienka, Lukáš, s časti s ňou súhlasím, ale na druhej strane potom ale trošku zhadzujeme vinu na Solskjaera, že si ho vlastne nechal. To už bolo proste, to je celý kampaň od Rangnicka. Ja, že to už, no, tak no, ako, to je, neprekvapilo ma to, no, proste nie, ne, je typický. Ne, jednoznačne, tak Solskjaer, víš, on je takový hodný, pozitívny kluk a on, Rangnick mu volá a říká, hele, proste na konci roku to převezmu ja a Jim se už tam nechci vidieť. A on říká, hele jo, ale prostě čím si hodný kluk, běhavej, jo, víš, tady jakoby DNA z britských ostrovů, bojovný kluk, víš co a tak. A Rangnick mu říká, hele ne, prostě ho nechci, chci tam prostě Ronska. A ale kvůli tomu, protože víš, je dobrý člověk, pozitivní, víš, nechce kazit Rangnickovi den. A on ještě říkal, tyjo, nevím, jestli ho mám prodat, víš, ale Rangnick mu potom řekl, hele, jestli mi to dáš, tak já prostě budu mít negativní celý týden. A to Ole si řekl, tak to ne. Prostě Ole ho nechtěl zklamat. A jako víš, kolega kolegu prostě, tak řekl, hele, já mu prostě udělám radost a chci, aby... A na další straně, jako Rangnick je zkušenější, tak proč by jiného posluchal radu? No přesně, přesně, víš, jako Solskjaer ještě jaký mladý Janek, takže to bylo kvůli tomu a prostě celý je to kampaň od Rangnicka od začátku. Ale být, hele, řekněme si upřímně, kdo přivedl Dani Jamese? No, Solskjaer. No, a kdo ho prodal? Rangnick. No, Rangnick, no. Sice nepřímo, to jako těžko se to dokáže. Hele, u soudu by si s tím neprošel, ale my všichni víme. Ale zase vždycky máme svědka Eda Woodwarda. On ho vlastně jako sfinalizoval. To, no a ten vlastně kvůli tomu skončil. No právě. No, aj, no vlastně. Ten skončil kvůli Dáňovi. je to vtipné, ale je to pravda. A ještě možná má zajímat tvůj názor, že čo vravíš na to, že Juan Mata, čo by náš nejzkušenější hráč a asi je hráč, který je po De Gea-ovi a Jonesovi, který opět nedostal priestor, náš najskúsenejší hráč a celkovo možno, ak sa to pozrieme z globálneho hľadiska, tak čo, ako keď to berieme ako má tú celkovo futbalovú kariéru, tak asi náš najskúsenejší hráč a vieme, že tie skúsenosti často rozhodujú. Jo, vidíme dneska 30-ročný Kevin De Bruyne nám dal 2 góly. Čo hovoríš na to, že vlastne
Honák nikdy nevyužíval, ale za mě to je jako ten největší problém. Hele, já hned se podívám prostě na čísla, protože o tom to je hodně. Mm-hmm. Transfermarkt. Tak, jdeme se podívat normálně na Transfermarkt, protože já si myslím, že Mata prostě číselně jasně ukazuje, že je produktivní a měl by prostě hrát víc. No, já si to těž myslím, že by mal hrát víc. Nebudem se koukat na tuhle sezónu, dáme prostě celou jeho kariéru, protože důležitý je, jak prostě nehraje jenom letos, ale obecně. Tak jasně, tak to je najdůležitější. Celou jeho kariéru, Mata 138 gólů, jo. Já to 138? Na 138, jo. To si vem. To jim celý na štýny dal dokopy. To jim celý na štýny dal dokopy. No, kámo, asi ty kolik dali v tomhle zápase? 4, no? 4, no. Kokos. Mohli vyhrát 138 ku 4. Tak půjdu. Každopádně, podíváme se teďka, jak je na tom třeba Bruno, jo? No, teď mám, no, teď bude mít dost. No, bude mít dost, ale podíváme se na něj. To je jako, zkontrolujeme, jak je na tom. Bruno, statistiky, jo. A vidíš Bruno? 137. No? Prosím tě. Kokos. O jeden míň. Takže jednoznačně Mata měl by v základu. Bruno prostě takovej vole neproduktivní Jouda mladej. 137 gólů. Jouda. Jo. A Mata jednoznačně mnohonásobně produktivnější. Je vidět, že v koncovce je mnohem dál. Má o jeden víc, 138. A navíc no. Už má nad 30, takže nekazí prihrávky. Když to no Bruno, jasně, prostě Bruno pravidelně prostě se pokoušá o tie všelijaké prihrávky, které prostě už vopred jsou odsuděné na neúspěch a on jich aj tak zkoušá. Přesně tak, to je prostě studie z Barcelony, kterou udělali před několika lety, díky který pak přišlo několik jako zkušených hráčů v čele jako Arda Turán, Griezmann, Coutinho, Vidal a všichni tyhle, který jakoby prostě za svou kariéru vyhráli spoustu trofejí, takže jasně jsou výborní. Kevin fotbalisti. Prince Boateng mi napadl ještě z těch zkušenějších. Jo, Kevin Prince, který prostě do šatny to tam jasně smelil. Dani Alves. No, Dani Alves taky, že jo. Takže jako ten se teďka dostal dokonce do nejlepší jedenáctky, že jo. Sice nakonec na poslední chvíli nebyl jako v té lepší jedenáctce, ale byl v nominaci nejlepší jedenáctku, no. Byl no tam právě. Bruno? No, nebyl. Nebyl. No, vidíš. Takže každopádně Mata 138, Bruno 137 a to jsme se dívali jenom na góly, jo. Kdyby jsme se podívali na asistence, jak to je další věc. Jo, a to je Bruno, který má být jakože ta hlavní hvězda, který ho všichni vyzdvihujou, jo. Prostě jenom prostě přeceňovaný kluk tady z pláže někde, co tam jako lítá, surfuje na vlnách na Madejře. No právě, jako fakt tomu jakože nerozumím. Jako prostě Bruno, podle mě to je hlavně jako i kámoš Ronalda, proto jako hraje, to je celý kampaň. No právě, že vyhrál Mata, tak je to úplně co jiného. Že vlastně ten Portugalčan, ten Bruno Fernandes, alebo ako sa volá, Bruno Fernandes, ano. Bruno, on tiež je taký, no, že vieš, ten Roncek, kamaroši sú z jednej krajiny, tak vieš, on tiež tak šťastí kazí to DNA. Je to tak, no. Ako vieš, keď sa pozrieme do minulosti, kedy vlastne hral tam ten Phil Jones a táto stará garda od Fergusona, tak vlastne Smalling, vyhrávali sa trofeje a vlastne odkedy tam je Bruno, a hlavne sa nevyhrávali osobní souboje, že jo? A osobné souboje, ale aj trofeje vlastne, odkedy je Bruno, taky, sa nevyhrávali ani jedna trofej. Ruku v ruce. Ani jedna trofej, odkedy ani tam je Bruno. Ani jedna trofej a osobní souboj, jaký žádnej, no. No. Takže je to ako náročné. Ja už som z toho frustrovaný. Ja verím, že príde ten hák a že proste tí hráči skúsení ako Mata, ako konečne dostanú. Aj ten Lingard, kámo, on už tiež má ku 30-ke a proste vidíme, že on má minulý rok vôbec nejme výborný, vieš. A fakt verím, že proste príde ten hák a proste Lingard, Mata, Cavani v útoku napríklad, že to bude naš taký, že ofenzívny trojzáprah napríklad. Yes. Hele, a ja jenom tady mám ešte takú ako menší svoju rubriku, jmenuje sa to Hlas lidu, jo. To je naše nová rubrika. Nová rubrika, a to by sa mohli dávať pred každým rozkecáno inak. Můžem. Hlas lidu. A hlas lidu mluví jasně. Zeptal jsem se na svém Instagramu po zápase, proč Manchester United prohrál proti Manchester City, protože stejně jako velkou jsem tomu prostě nerozuměl. A říkal jsem si, jak je to možný, prostě historicky jsme mnohem dál, máme víc fanoušků, víc trofejí, lepší marketing, nerozumím tomu. A viac svoch pred štadionom. Přesně tak. Asi. A první komentář, který tady na mě vyskočil, tak je nehrál Mata, napsal ho Vilko potržítko FN. Mm-hmm. Souhlasím s ním. Ako ja som rád, vyzerá, že je to veľmi inteligentný človek. Že sa rozumie do futbalu. Je to tak, souhlasím. Potom tady mám další. Napsal to Beník 04.
jsou malé natrénovaný, nebo se nažrali až moc. To je taky zajímavý. Pak tady mám Miller.Jakub. Jsou prostě totálně k hovnu. To je, ale já s tím nesouhlasím, kámo. Já taky ne, ale je to jeho názor a tohle je rubrika Hlas lidu, takže nechcem tady jim oponovat. Ale můžeme to nějak, můžeme to aspoň okomentovat. No, tak klidně můžeš, ale já prostě jsem s lidma a já jim do toho určitě kecat nebudu. Ale jestli chceš, tak se vyjádři. Já s tím nesouhlasím. Pro mě jsou to jakože hráči, kteří by mali pomýšlet na minimálně na vítězstvo Ligy mistrů. Minimálně, no. A i v lize by to klidně mohli dohnat furt. Jo. Proč ne? Další tady máme Jirka Koci. Selhala navigace k bráně. S tím se dá určitě souhlasit. Jo, to bude nějaký taxikář určitě. Potom tady máme velmi důležitý názor, se kterým my určitě se shodneme. Píše ho Max Herich. Málo TikTokerů. To je taky důležitý. Základní sestavy jich bylo málo dneska. Tak keď se na to tak pozrím, tak vlastně iba Pogba. No, či? Pogba je jedinej TikToker, že jo. Prostě Ronaldo, ten někde je mimo, že jo. No, prostě spoustu. Lingard na lavičke. Je Lingard na lavice, no. Lingard na lavičke. Potom a Dekan tiež na lavičke vlastně. No, to prostě. Prostě je to tak, málo TikTokerů. Další, tu tady máme, tak je Kuba P-A-P-P. A ten se s náma stotožnil a ten myslí na Oleho. Chybí tam ta pozitivní atmosféra, není tam Ole. To je to, a hlavně to vidno počas tých polčasových prestávok, že fakt pod Olem prostě tam vždycky byla nějaká party, hudba, pozitivná atmosféra a to mám jakože od zdroja blízkého klubu, že prostě fakt tam o polčase prostě byla dobrá atmosféra, tam se moc futbal ani neriešil, tam prostě se pustila muzika, Pogba, tanečky, fakt se futbal neriešil, prostě tam išlo len o to, že jo, zabudneme na to, čo sa deje na ihrisku, potom tam vybehli chlapci a hrali fakt dobre, kdežto pod ranníkom je to príliš taktické, príliš strnulé, tí chlapci sú tam smutní, iba ho počúvajú a nepanuje tam taká dobrá atmosféra, to mám tiež od zdroja blízkeho klubu. Takže tam podľa mňa dosť akože strácame príchodom Rangnicka, že tie polčasové prestávky sú také nudné, také suché, moc futbalové. Moc vo fotbale, tam řeší fotbal celú dobu, že jo? Moc futbalové a že to proste nie je ono. Do toho tam je ten nudný Cristiano Ronaldo, ktorý sa proste nevie baviť a ide mu iba o futbal a o trofeje. Takže to je tiež ďalší problém. A proste, neviem, ja preferujem taký ten voľnejší trošku štýl, vieš, že tí chlapci sa proste tam pobavia, zatancujú si. Kamo, a práve o poločas, vole, máš tam 15 minút, než udiaľ nejaký TikToky, hned marketing to použije, že jo? Jo, práve, že už keď nezvažujú futbalisti alebo futbalový svet, ten tú halftime show, tak videli sme, že proste aspoň, keď bola tá halftime show v kabine United, takže to proste fungovalo. Kámo, kde by dávali nové live streamy o poločas? Víš, že tanečky a tak? Tak ja, kámo, ja som... víš, jak by namotivovali lidi nové na tribunách? To bylo úplně něco jiného. Ja som popravde počul, že oni to chceli od leta 2022 zaviesť, akože od novej sezóny, že Ole to plánoval. Že už sa nakupovali kamery a mikrofóny, ale tak víš, že prišiel Rangnick, stará škola, 60-ročný detek a on to proste zatrhol, že žiadne takéto veci sa tu nebudú diať. Ole je mladý, progresívny, chápeš, on proste to chcel ťahať nahore aj ten TikTok, ale vidíš, stará škola Rangnick, tak dúfam, že príde niekto mladší potom Rangnickovi, že fakt prevezme tú Oleho prácu. Ale kudne pokračujú v Hlas lídu. Jo, to tady máme spoustu, ešte to my zdaleka nekončíme, to sa nebude neodrázi toho obrazovek. Další, kdo píše, tak je Štěpík Chlebík. Štěpík Chlebík píše, že nemají v A-týmu žádnýho Čecha jako West Ham. A to je... To je velká věc taky, protože prostě kdyby měli v týmu nějakého Čecha, tak se píše, že prostě český tým Manchester United, českýho reprezentanta například, no nevím nějakýho třeba, to je jedno, třeba Vladimíra Daridy, Manchester United Vladimíra Daridy, taky by to bylo hned jinýho, prostě cítil by tu podporu z Čech a vidíme, že ve West Hamu to funguje. Jo, ve West Hamu to funguje, nejenom jakože viděli, že prostě Souček přišel, hraje dobře, Coufal přišel, hraje dobře, Alex Král, ten prostě se zatím rozehřívá, ale taky bude hrát dobře, no a nakonec to hypli do takový úrovně, že rovnou ten klub prodali českým majitelovi. Nebo prostě hrají dobře. Více je dobrý. Prostě chytil se Souček, tak řekli, hele, rovnou dáme českého majitele. Tak já popravdě doufám, že na toho Daridu se zamerají,
A vlastne konečne by sme sa možno bavili, zbavili Bruna, pretože pokiaľ viem, tak Darida je taký, že ofenzívny záložník, že vyzerá tú desiatku. Jo, Darida by proste dokázal toho Bruna, víš, že Bruno tam 137 gólu, Darida proste bojovnej, víš, DNA proste z Česka, takže ten ví. Ale jemu vlastne asi nevadí ani pressing a takéto niečo. Asi ne, takže... jemu to vôbec nevadí a hlavne víš, co, vem si, jak Petr Čech bol úspešný v Chelsea, proč by Darida nemohol byť úspešný v United? No práve. No. A vlastne aj Poborský zanechal stopu v United, takže... No a jednoznačne. A vtedy sa tiež darilo. Jo, a taky tam, kde by Beckham nebol TikToker, tak Poborský je tam dneska ako dodnes. No, Beckham teda na strdiečka dostal vo finálu. Jo, Beckham, víš co. No, každopádne, tady je veľmi zajímavý názor od Toma, jo. Okay. Ten si myslím, že je veľmi zajímavý. To je, je jeden z těch, jako, nevím, jestli tohle ještě překonáme. je tam, mně přijde, že se tam hraje až moc na Ronalda a on s tím musí něco udělat. Zajímavý názor. Zajímavý názor. Souhlasím. Že kdyby nehráli tolik na Ronalda, tak to dneska mohlo dopadnout úplně jinak. Jo, dneska podle mě hledali až moc a nevěděli ho nájsť. Ale právě, otázka, či to vyjde za Ronaldem, alebo za tými hráčmi, že ho nevěděli nájsť. Ne, to jde stopro za Ronaldem. On prostě zkazil to DNA a oni všichni chtějí hrát na něj, že jo. A tady hned další komentář je od Colino a ten píše, Ronaldo zničil DNA. Tak, ale to je všeobecný fakt, ktorý už... Jo, to jo. A to je další, Mikísek píše to stejný, jo, tady je spoustu. No, tak to len potvrdzuje to, čo som vravel, že vlastne, yes. To je známy fakt, no. Máme tam ešte niečo? Určite tam ešte máme niečo. Určite, také. Ja to projíždím, ono tých komentárov, tady není úplne málo. Aha, tak jako, vidíme, že proste United je spousta takových, že, ktorí kritizujú Maguirea nebo Freda, nebo říkají, že nebol Ronaldo a tak, ale taký úplne názor, píčoviny. Ja nič nebudu. No, úplne píčoviny. Špatná obrana, tady píšu, ale to vôbec nic nebudu. Nie. Tady je jeden ešte zajímavý, kdy si vlastne spomínaj na éru Otamendiho. Tady je, že CR7 tam zkazil to DNA a neměli šanci proti Otamendiho DNA, který zanechal stopu v City, což je pravda. Tak, akože to nie je, to je prostě fakt. Je to tak. Je to tak a tady další komentář, který prostě souhlasí s náma, že prostě Ronaldo je ten problém, píše ho Bogy George. No ten Ronaldo to totiž hrozně kazí, bez něj hrajou mnohem líp. Doufám, že lidi pochopí, že to tak je. Jo, tak to vieme, tak to nie je hlas ľudu, ale to je hlas futbalového sveta. No je to tak, proste Roncek, to je problémovej. Špatný trávnik, s tým musím souhlasiť, Novas to píše. Ako popravde, ako dneska to bola dosť bieda na tom Etihad Stadium, že fakt my sme stali... Tam bylo vidieť, že proste oni vôbec nechtieli hrať fotbal, že jo? No práve. Ja bych to porovnal, když Mourinho proste nechal delší trávnik, jak si tehdy Xavi stiežoval, že byl delší. Tak prostě dneska Fred taky stěžoval, akorát to žádný média. Prostě nemá, Fred prostě nemá takový marketing jako Xavi, takže to tolik nezdíl. No právě, a víš, a my tam dáme právě, že konečně kreativní dvojicu, že Fred McTominay, že no chceme hrát konečně kombinačný fotbal, hrát po zemi a prostě ty amatéry z City, prostě oni to náschval vedia, tak no, oni ten trávník nepokosia, chápeš? A my tam konečně, kámo, konečně tam dáme Freda s McTominayom po dvoch týždňoch, myslím, že hrali spolu. Že ideme kombinovať, áno, ideme ovládnuť stred poľa, trojholníky, že ideme robiť a oni proste, oni to nepokosia, no, pripravia sa. Guardiola proste, on mal špiónu. To sú tí anglickí kopáči, tohle dělá jenom City a Barnley, nikto iný to nedelá. Nikto iný, kámo, ale to nie je, že proste to je raz, ale to je pravidelne to robia. Ale ja som rád, že aspoň Ole Solskjaer bol jediný, ktorý sa s tým vedel akože vysporiadať. Že proste on vždycky sa na to pripravil, on vedel, čo Guardiola zrobil, videl mu do tej hlavy a on sa na to fakt pripravil, že on vedel na tej vysokej tráve hrať, kdežto títo starší manažéri ako Rangnick a on sa na to nevie pripraviť, on jemu to nenapadne, že oni nepokosia trávnik, vieš. No jasne, to on vôbec nevidí takhle. No každopádne pokračujem dál, my stále nekončíme. Je tady komentář od Julči a ta píše, Harry u jednoho golu uhnul, u druhého pustil míč mezi nohama. Hoax. Já bych to na něj určitě nesvaloval, to jako v žádném případě. Já si myslím, že prostě prostě kdo by to dokázal udělat líp, řekněme si, jo. Chtěl bych vidět YouTube, kdyby byla na hřišti. Já těž. A ještě s tou cenou 80 milionů a s takovou velkou hlavou. Ne, asi. Prostě psychický tlak proti Andoře dal důležitýho gola, nikdo ho nebere vážně. Já si myslím, že prostě měl by, zbytečně ho kritizuje. Jo, tady z Gauče se jí to kritizuje. No, ľahko se to kritizuje. A navíc, aby som ještě dodal, že Maguire má velkou hlavu, on tam má určitě veľa věcí, na kterými musí přemýšlet. A proč by přemýšlel? Tak to si zavel, ty píču sú. A prečo by premýšľal nad tým, čo má... Ja to má
velkou hlavou, musí na hodně věc a přemýšlet do prdel. A proč by přemýšlel nad tím, že tu loptu si nemá pustit mezi ty nohy, kámo. Akože on tam má důležitější věci jako fotbal, co je hlavě velký. Ale nevážně, jakože ty se smějíš, ty si má vysměl, ale ono je to pravda. Yes, yes, yes. Hele, jakoby, pak je tady spoustu další komentů. Jo, ale bemčky, teď je tady jeden ještě něco zapomněl, ten se ti četl, ale. Je tady, jmenuje se kluk Jajda. Jajda, zdravíme Jajdu. A on píše, špatná taktika, já nevím, fotbal teď nesleduju, protože už jsem ho rok nehrál, ale hrál jsem ho 6,5 roku. Aha. Píše Jajda, jako... Já jsem poprvé jsem to četl, tak jsem napsal, že ho hrál v 6, nebo jsem řekl, že ho hrál v 6,5 letech. Nakonec jsem zjistil, že ho hrál v 6,5 let, ne, že ho hrál v 6,5 letech. No každopádně prostě Jajda 6,5 let hrál fotbal, teď už ho rok nehraje, takže už ho nesleduje, ale myslím si, že to bylo špatnou taktikou. Já s ním prostě souhlasím, ta taktika prostě byla, měla být úplně jiná. Já si to souhlasím. Jako, Jajda to rozhod. A hlavně víme, že v době, keď Jajda sledoval futbal, tak za ten rok se to veľa v tej taktike akože nestihlo zmeniť. Guardiola stále to isté. Stejný, a prostě ako jediné, čo sa zmenilo, že vlastne už tam nie je Ole a vlastne je tam Rangnick, ale inak sa fakt nezmenilo nič. A bude to taktikou určite, áno. Ja si ako myslím si to. Myslím si to tiež prostě, ale no. A to ako to, že rok nevidel futbal, to jeho názor neubývá žiadnu kredibilitu. Nie, vôbec nie. Prostě když ho hrál 6,5 let, tak prostě to je jasný. Jo, tam prostě víme, že já nevím, jak zkušenej. Tam... Jo, zkušenej. Zkušenej za těch 6,5 let nabere spoustu zkušeností, jako. Jo. No a ukončíme to úplně, úplně, a to není teda z oboru komentářů, to ukončím jako mim, to je můj důvod, proč já si myslím, že prohrajou, jo. Protože my jsme už to tady načrtli. Proč prohráli ještě, takže máš tam... No, proč prohráli. A důvod je, že... Ty to víš, Vilko, my jsme se o tom bavili. Já jsem to poradně zabudl. Zabudl jsem popravdě. Ty jsi to zabudl, aha. Jo. No, víš, co je dneska za datum? Čekaj, nahráváme to v nedělu, kolkého? 6. 6. 3. je, přesně tak, je 6. 3. A víš, kdo má narozky 5. 2. 3. Ne, 2. 5. 2. Aha. Mě tuším. No, já ti to řeknu, Ronaldo. Jo? Aha, dobré. Ronaldo má narozky 5. 2. jo. A to má nějaký souvis? No, počkej, my se k tomu dostaneme, jo. Ronaldo má narozky 5. 2. A prostě já si vzpomínám, jak mi, to jsou prostě informace ze šatny, všechno, prostě blízký zdroj Manchesteru, že Ronaldo prostě měl v únoru 5. 2. před měsícem prostě narozeniny a spoluhráči, víš, Fred už tam tancoval, víš, měl tam takový ty prskavky, všechno připravený, víš, Lingard s TikTokama už tam ukazoval spoku, víš, tanečky a tak. No a najednou tam přišel Ronaldo, zrušil celou oslavu, jo, a řekl, že půjde se trénovat, půjdou všichni do posilovny a všechny prostě dorty se vyhodí, všechny dorty se udělají proteinový a půjde se makat do posilovny a pak se půjde běhat na kopec. To bylo jakože jeho oslava, jež jo? No, to byla oslava Ronalda, jo. Mm. A to bylo 5. 2. A proč to říkám? Protože hned o měsíc, přesně o měsíc na to, 5. 3., což bylo včera, měla narozky dvojce Maguire Fred. Oba dva, prostě elitní hráči z United, oba dva, 29 let. Tady je jasně vidět, že prostě v Manchesteru to mají promyšlený. Jo, oni prostě chtějí, aby ty dva nejlepší hráči z klubu slavili narozky v jeden den, ať prostě se nehádají, kdo je víc, kdo má vyšší postavení. Oslaví to najednou, nemůžou se hádat, víš kdo. Kdo má lepší tort, kdo má lepší oslavu, prostě. Ne, to není, to nemůže se ti stát to, co s Jaju Turem v Manchesteru City, my to prostě máme promyšlený. No a stalo se ale bohužel to, že prostě ví, že hráči už nevěděli, co mají dělat, protože měsíc před to je Ronaldo vytáhl běhat na kopec během jeho narozenin. No a teďka tam prostě Maguire klasicky, víš, tam s tou hlavou tam dělal, vole, tanečky, že jo. Lidi nevěděli, co mají sledovat dřív, protože velká hlava, že jo, malý tělo, no mají to tělo jako velký. Ale prostě víš, koukali na tu Maguireovou hlavu, ale byli zmatený, že jo. Ronaldo tam samozřejmě v rohu kazil DNA, protože tam klikoval celou dobu, no, že jo. Klasik. A všichni víš, Fred tam tancuje, Lingard točí spok boutanečky a Ronaldo tam v rohu klikuje blázen, že jo. Kdyby normálně si tam s nima dal normálně dort, zatancoval si, s Maguirem popřemýšlel o pár věcech, tak by to bylo mnohem lepší. No a to byl ten problém, prostě protože Ronaldo přišel na narozeninovou oslavu Maguire s Fredem, zkazil všem mood, jako jedinej tam trénoval, jo. Jedinej Elanga tam teda furt pobíhal, jo. A tak on taky rýčoles dost.
No, no právě, on se tam furt tam běhal s takovou štafetou a snažil se někomu předávat štafetu. A preházal si už dávě do pravé ruky, no. Jo, on tam pobíhal mezi dortama a podával vždycky štafetu tomu, kdo jedl. No a to prostě zkazilo celý ten mood ty narozeniny. Další věc byla, že prostě McVarek má tu velkou hlavu, tak prostě on jí sice má velkou a řekneš si, vejde se do ní hodně alkoholu, jo. Ale tak to vůbec není. Ono to je o tom, že on jak hodně přemýšlí, tak už se mu tam moc věcí nevejde. No a on trochu přehnal to s těma panákama. Aha. A problém byl, že prostě měl kocovinu, jo. To prostě buďme k sobě upřímný, bylo vidět, že je trochu ožralej. Takže to je první věc. No a Fred, protože chtěl být klíčovej, stejně důležitý jako McGuire, a viděl, že přišel na předzápasovou rozcvičku McGuire ožralej, tak to Fred samozřejmě v bufetu ještě dohnal, jo. A normálně tam měli ty testry. Víš, že si dávali testry, aby měli stejně, takže měli i stejně promile v době zápasu, že Fred ho jakoby dohnal. A to byl za mě ten klíčový důvod. Prostě narozenina Ronalda v únoru, narozenina Freda s McGuirem včera, a to si myslím, že byl ten klíčový důvod, proč United prohráli. Takhle to vidím já, někdo v tom prostě může vidět nějaký jiný věci, za mě... A tak aj zdroje blízké klubu to len potvrdili. Jo, tam jako zdroje byly. Ale víš, to se len opět vlastně potvrdilo, že ten Ronaldo je problém. Je to tak. Lebo víš, on keby nebyl taký profesionál a keby mal tu svoju oslavu dobrú, potom by sa ten Maguire a Fred nechceli kompenzovať na tej ďalšej akcii, ktorú mali oni teraz, chápeš ma? Lebo vieš, tak keby sa všetci zabavili na tej Ronaldovej oslave, tak potom by možno nemali taký, vieš, zabavili by sa trošku na tej Maguireovej oslave a bolo by to v pohode. A tým, že vlastne oni Ronaldovú oslavu všetci vynechali, všetci sa tešili, vieš, boli nadržaní, chceli proste piť, chlastať alebo čo všetko. A vlastne oni sa tešili, no nestalo sa, tak potom vlastne prišiel ten marec, hej, a všetci boli utrhnutí z reťaze, no. Na čele práve s tým McGuirem a Fredom, no. Oslavenci to potom tým pádom trošku prehnali, no. A vidíme, potom si tam púšťajú tie lopty, kokos hrajú tam. No, práve to je, že tam, no. Bruno nevie prihrať. Ne, Bruno úplne, že jo, to proste, to je špatný, no. No, takže tak, no, ja si myslím, že sme to ukončili ako v dlouhém rozborem toho zápasu. Dost dlhým, jakože taky jako lidi si dost psali, jako já jsem viděl pár lidí, kteří si napsali prostě o rozebráno, a že mrzí, že není rozebráno, viděl jsem to i na TikToku, i tady na YouTube, pár lidí mi napsali jako do komentářů, nebo do zpráv teda na Instagramu, že prostě, že rozebráno a tak dále. A prostě já jsem rád, že jsme to doručili jako Carlos Vémola. Jo, doručili sme to a vlastne nepovedali sme iba tú taktickú stránku zápasu, ale ponúkli sme... Obecne sme šli úplne do detailu. Práve, že ponúkli sme fanúšikom aj taký ten, akože také tie informácie, ktorým sa akože bežne nedostanú a ktoré si my nechávame vlastne vždycky iba pre seba, lebo sú informácie, ktoré proste nemôžu vždycky výjsť. A my si svoje zdroje dosť chránime, teraz sme vám ich ponúkli a myslím, že ako mohli by sme tak pravidelnejšie sem tam priviesť takéto nejaké zákulisné informácie pre vás všetkých. Jo, môžem proste spojiť hlas lidu s takovýmhle rozborem. Myslím si, že uvidíme. Jo. Bolo to zaujímavé každopádne, ja som to dosť užil popravde, lebo ty si mi vlastne tiež tie informácie s tými narodeninami akože povedal až teraz, to som fakt nevedel, ale len to potvrdzuje proste to, čo sme vraveli, že ten Ronaldo je asi tým hlavným problémom a tam by som to asi ukončil. Ja taky. Hele, ďakujem všem, kdo to koukali, kdo to dokoukali až sem. Určite šiřte tohle mezi fanoušky. Aby věděli, kde je ten hlavní problém, aby věděli, o co vlastně jde. A že jaká je Ronaldo špína prostě. Přesně, a aby prostě věděli, jaký jsou fakta. Tak, no a my se vidíme zase u dalšího podcastu a tak, takže mějte se, ahoj. Mě uvidíte i při halftime show od Katky Knechtovej, ahojte. Top. Ej, fičo, hodně zabitý.